Dobrý den, večer, ráno, poledne, ať jsme vás zastihli kdekoliv. Vážení diváci, vítejte u dalšího Proti větru. Dnes je mým hostem Matyáš Zrno. Ahoj, Matyáši. Matyáš Zrno je novinář, reportér, který vystřídal spoustu redakcí v České televizi, v Respektu, v Lidových novinách, teď CNN Prima. Seš taky z think tanku Občanský institut. Pořád jsi šéfredaktor Konzervativních novin? No, nejsem šéfredaktor, ale tak se, občas jim s něčím trošku pomůžu. Ale byl jsi šéfredaktor? No, pomáhal jsem to rozjíždět. A ještě nějakého psychologického časopisu? To už by bylo takové, jak se tomu ve středověku říkalo, mnoho obročnictví. Bylo by toho poněkud příliš. Ale byl jsem skutečně k mému vlastnímu překvapení 4 roky šéfredaktorem psychologického měsíčníku jménem Psychologie dnes. Ano. Takže budeme bavit o psychologii. Budeme se bavit o Ukrajině, protože Matyáš tam teďka 3 neděle byl jako reportér CNN Primy a pravděpodobně jste jeho reportáže dost možná viděli, protože řekl bych, že každý den byli tu dobu jako bylo. V podstatě každý den, no, reportáže, živý vstupy a tak. No a samozřejmě mě možná víc než jako nějaký filozofování nad tou situací, spíš minimálně ze začátku zajímá ten osobní zážitek a taky vlastně i třeba motivace k něčemu takovému se tam vydat. Takže vlastně první otázka, máš děti? Jo, nemám a tím to samozřejmě bylo jednodušší, že jo? Já vždycky pak říkám, že já jsem takový konzervativec, který o těch rodinných hodnotách rád mluví, ale nechává to pak na ostatních, ale díky tomu mám čas se tomu věnovat i jako ideově. Protože tvůj kolega Michal Kubal tam teďka byl taky za Českou televizi a ten má 3 děti a ve chvíli, kdy tam odjížděl, tak jeho manželka byla v 9. měsíci těhotenství. Což mi přijde teda hustý, jako musím říct. A to bych asi ne, jako asi by mě moje žena teda rozhodně nepustila. Ale to je vlastně to, jako já patřím k lidem, kteří mají cestovní horečku, i když prostě jedou na víkend jako pod stan. Jako řeším, co bude a tak. Předpokládám, že teda cesta na Ukrajinu, kde je válka, ještě jako reportovat někde, kde opravdu ta válka je, je poměrně dost jako riskantní podnik. Ale teď už je to celkem výrazně jednodušší, ale jako fakt je, že když jsme se tam vydávali, nebo já jsem se tam vydával, kameramana jsem nabíral na polsko-ukrajinských hranicích, že to je Čech, který žije na Ukrajině, Petr Židek, a tak když jsem se tam vydával, tak to bylo 5. března. A to jako nebylo úplně jasný, já jsem do Kyjeva, nebylo úplně jasný, jak to dopadne všechno. Teď je to všechno jednodušší. Rusové okolo Kyjeva. Března nebo dubna? Března. Března. Března, no. No 24. února. Zatočili a 5. března jsem se tam vydal. No a to ještě nebylo vůbec jasný, jestli Rusové ten Kyjev neobklíčí a jestli na ně nezautočí. Já jsem v podstatě spěchal, abych byl v Kyjevě, abych mohl reportovat z bitvy o Kyjev, která se nakonec neuskutečnila. Jo. Díky bohu teda za to. A tak to samozřejmě jako bylo trošičku náročnější. Já díky nějakým kontaktům s ukrajinským jsem nakonec dospěl k tomu, že nejlepší je tam jet vlakem, ještě před Petrem Fialou, upozorňuji, protože to byla ještě doba, kdy Ukrajinci byli hodně nervózní, všude viděli nějaký diverzanty a všude byly checkpointy s různou jako domobranou místní a ta představa, že jako tím autem člověk každých 500 metrů zastavuje, opravdu jako tam na venkově všude checkpointy, k tomu se ještě dostaneme. Takže bylo mnohem jednodušší nechat auto ve Lvově na západní Ukrajině, nasednout na vlak, který tehdy ještě jel a vydat se do Kyjeva s tím, že jako jsem byl pořád v kontaktu ještě se skupinou jako přátel z armády, který monitorovali situaci, aby mi jako včas řekli, kdyby ruský průlom ohrožoval jako přístup do Kyjeva, abych eventuálně mohl z toho Kyjeva se ještě včas dostat předtím, než Rusové obklíčej. To všechno z dnešního pohledu, když vidíme,
jako jak byli opravdu úplně na limitu svých sil a jak se nakonec odtamtud museli jako spráskaný psy jako stáhnout sami, tak působí trošku úsměvně, ale tehdy to člověk úplně přesně nevěděl a věděl, bylo jako, měl jsem takový domluvený, že pokud by se blížili třeba k klíčovému takovému bodu jménem Fastiv, taková obec, kde by mohli přeseknout tu jižní cestu ke Kyjevu, tak jako by na čase snažit se možná nějak jako zdrhnout. No ale k tomu vůbec nedošlo a nakonec to byly, řekl bych, jako poměrně bezpečný 3 týdny v Kyjevě a potom ještě v těch venkovských oblastech severozápadně od Kyjeva, který se říká Polesí, takový poleský rajon, kde probíhala taková zvláštní fronta s Rusama v těch lesích a močálech. My jsme tady probírali s Tyrilem Hašlem, který byl host před tebou, tak jsme jako probírali různý typy lidí a řešili jsme vlastně přesně lidi, kteří jako jdou do takových věcí. A co je k tomu motivuje, nebo co je k tomu motivuje, ta jejich povaha. Takže ty jsi byl předtím v Afghánistánu, že? Součást nějakého vládního rekonstrukčního týmu, tuším. No. A to je taky takový dost jako zábava podivuhodná. No, tak, jako, vlastně. Tak máš lidi, kteří rádi skáčou bungee jumping nebo prostě dělají různý extrémní sporty, tak jako každý ten adrenalin má rád v nějaký jiný formě. No. Tak já se jako přiznávám a to bych řekl, že asi zdaleka nejen moje záležitost, ale spousty dalších kolegů, kteří jezdí do takovýchto oblastí, že láká částečně ten adrenalin a částečně i takový jako touha to vidět, takový nějaký etnograficko politicko vojenský zvídavý člověk uvnitř, který chce tady ty věci jako vidět, že to je nejenom o tom reportovat, ale zároveň se opravdu i sám dozvědět, že? Tak já sám taky ještě přednáším na vysoké škole a jsem takovým jako kruhu mých přátel, kteří se jezdili už v 90. letech na Kavkaz, na Balkán a podobně a všichni zároveň to se tu jmenuje nejenom jako čistě reportérsky, ale i alespoň částečně akademicky. Jo. Takže tady to je takový další motiv. Protože jako mě to zajímá z pohledu, že tak já jsem primárně scénárista, řekněme, a opravdu, když píše člověk postavy do nějakých většina věcí, které mám, tam jsou konflikty a nějaký násilí, a vlastně člověk to strašně řeší, jaký jsou motivace, pohnutky lidí takovýmhle věcem. Jednak být voják, jak se člověk cítí, když tam jede a podobně, jak se člověk cítí, když jako po jakom střílí a tak. A pro normálního člověka to je nedostupné. Na druhou stranu je zase spousta lidí, kteří jako mají trauma z toho jet do Chorvatska. Že? Prostě jsou zase naopak strašně usedlí, to je protipol vlastně tebe, řekněme. A jak se jako cítíš, když tam jedeš? Jaký to je? Jako jsi nervózní hodně? Nebo ne, to tak je, já, takhle tam je. Já jsem tam jako nervózní jsem vždycky jenom z toho, abych se mi vůbec podařilo se tam dostat. Jako podstatný je, že protože vím, že musím něco natočit, něco odvysílat, někde bejt a nejhorší, co se člověku může stát, že ho někde zadrží na nějakým checkpointu a teď ho tam někde 10 hodin zadržujou, než se ověří, že není ruský diverzant, jo. Tak to je v podstatě to, z čeho jsem měl největší obavy. Jo. Ale jinak v obavy, jako jsem neměl, pokud člověk nedělá vyložený kraviny, tak bejt v Kyjevě například jako není nějak zas tak extrémně, nebo v té době nebyla tak extrémně nebezpečná věc. První dny, kdy jsem tam byl, tak to město nebylo vůbec bombardovaný a pak to po několika dnech začalo a bylo to takový, jako, že spadlo, třeba jako byl zasažený jeden nebo dva baráky v tom městě, což je samozřejmě tragédie pro ty lidi, kteří tam bydlejí. Při tom jednom náletu jako? No jeden nálet, nebo raketa to je většinou, nebo nějaký, no většinou to byla raketa, někdy přímo ruská a někdy to byla jako sestřelená ruská raketa. No tak, ale tam to město má, jako ta aglomerace, která má mezi 3-4 miliony obyvatel, záleží, jak to člověk vezme, takže to, že tam padne na jednom místě raketa, tak většinou jako o vedlejší čtvrti člověk ani nezaznamená. Jo. A my jsme třeba bydleli zrovna v docela dobrý železobetonové budově v přízemí a víceméně relativně v takovém širším centru. Takže mě když ráno volali z redakce, jako no tak podle BBC celou noc houkali sirény a podobně, tak já jsem to vůbec nevěděl. Já jsem se skvěle vyspal. Ale kdybych bydlel na předměstí v 10. patře v paneláku, tak naopak to slyším, jako slyším to dunění vzdálený jo, z té fronty, která byla nějaký 20 kilometrů, no, i blíž někde, a slyšel bych ty sirény. Jo. Takhle jsem byl jako celkem v pohodě. Jak to vůbec jako je, řekněme, pro neúplně adrenalinového novináře tyhle konflikty nebezpečný, protože
jsou samozřejmě ty lidi, kteří opravdu jdou někde do zákopu a tam jako točej. Paradoxně nejčastěji jsem to viděl od Rusů a nevím, jestli to nebylo trochu fake někdy. No, to samozřejmě jako viděl jsem z Sýrie, že třeba točili nějaký tanky z balkónu a najednou nad nimi opravdu začala pana omítka, že po někdo začal střílet, třeba jsem viděl, ale jako jestli to nebylo. Někdy jako se to děje, ale jako často takový ty bojové operace jsou natočeny prostě nějakým, dělal to od něco v Čečensku nebo i na Balkáně, že dáte těm chlapům prostě $200 a oni vám se hrajou nějakou scénku. Jo? To jsem teďka viděl na BBC, myslím, a byla to fakt jako klauniáda veliká. A jako to prostě jsem viděl 100%, že jako opravdu teda se nebojuje. Jako na tý, takhle na Ukrajině není tam největší problém, že by člověku hrozilo riziko z toho, že natáčí někde na frontě. Největší problém je dostat se na frontu. Vás tam nepustí ty Ukrajinci. Jo? To je to. Rusové tam pustí jenom svoje prověřené režimní média. Takže problém je dostat se tam. Problém není tak úplně, že by po člověku furt někde střílali. Jo. Ukrajinci jsou velice striktní, velice přísně kontrolují informační tok. Nedovolí nikomu natáčet v podstatě skoro nic nejlépe. To by bylo úplně nejradši. Možná jako rozbitý baráky po bombardování. Jo, proto taky vidíš strašně málo nějakých záběrů z fronty, když to srovnáš třeba s válkou v Bosně, jo, tak tam se každý nechal natočit. Tady je málo, a když tak na těch fotkách mají zamazaný obličeje, zamazaný pozadí často i, jo, velice málo. A když už něco je, tak většinou to jsou ty záběry, ty si oni natočí sami na mobil u nějakého docela zničeného tanku nebo podobně a projde tu nějakou vojenskou cenzurou, která to pustí ven. Jo. A oni jsou v tom fakt striktním, že oni jsou hrozně disciplinovaní. To by nikdo od Ukrajinců nečekal asi. A oni jsou neuvěřitelně jako precizní a všichni i v posledním jako v poslední, na poslední checkpointu, v poslední vesnici ti nedovolí natočit checkpoint, protože rozkazněli se, žádná vojenská infrastruktura nesmí točit. I kdyby to byly prostě dva pokácený stromy přes polní cestu, tak oni to nenechali člověka natočit. Jo. Takže tam byl jako věčný boj vůbec jako něco natočit nějak opatrně, skrytě, nebo tak, že se s někým člověk nakonec jako seznámí, takže je to nějaký inteligent, který pochopí, že jako asi opravdu tam pak Rusové nepoštou řízenou střelu na tady ten checkpoint týhle vesnici a něco člověka nechá natočit. To je zajímavé, to jsem jako rád, že to říkáš, protože vlastně spousta lidí zase jede takovou tu pohádku, že to je nejmediálnější válka prostě ever a že prostě sledujeme v přímém přenosu, každý má mobil a všechno točej. Já ten pocit teda nemám. Já pořád do kolečka vidím stejné záběry. Nejsem teda člověk, co by sledoval to válečný porno, jak lidi visejí na nějakých telegramových kanálech a fotáci ho hledají, ale opravdu jako řekl bych, že když je teda nějaký sestřih třeba od nějakého vojáka, který potom komentuje to, co tam vidí, tak vlastně vidím tam měsíc starý záběry a nic novýho a řekl bych, že ten člověk teda to sbírá někde po telegramech a tak. A mě to samotně překvapuje, jak je toho málo spíš. Takže říkáš, že to prostě je opravdu těžce kontrolovaný. Těžce kontrolovaný, velice. Oni mají opravdu obavy z toho, že by Rusové mohli na základě toho nějak geolokovat nějaký pozice a tak podobně. No a protože samozřejmě složitý nechat to na uvážení každýho, tak pro jistotu, jak podle principu předběžné opatrnosti, který samozřejmě v ozbrojených složkách funguje velice precizně, tak radši ať natočí nikdo nic. Jo. A jak to, že to netočí ty obyčejní lidi? Jako takový ty prostě random, že to netočí, co tam bydlejí? No, ale tam například vůbec nesmí. Dřív měl všude v bývalém Sovětském svazu prostě mají ty autokamery prostě na skle, to úplně běžný. To teďka nesmíte vůbec mít, nesmíte tam mít ani připevněný mobil navigací. Jako když na checkpointu někdo chytne, že mám tadyhle. No, tak okamžitě sundá dolů a jako buďte rádi, že vás jako tady nevyprášíme. Jo. Jo, i mobil, že by tam měl člověk připevněný na skle s tím, že tam má navigaci, tak taky nesmí mít. Jo. Takže jako fakt jsou v tomhle s tom, já říkám, tam oproti tomu, co by člověk čekal od Ukrajiny, tak ten stát funguje naprosto precizně, lidi jsou naprosto disciplinovaní, funguje tam jasný nějaký chain of command, prostě jako velení, jednota velení a lidi dělají, co se jim řekne, včetně toho, že na těch checkpointech jsou jako striktní, ale velice korektní. Jo. Není to v Bosně, jo, tam tak buď vás ten velitel nechal zastřelit, anebo vás nechal projet se v tanku a vystřelit na nepřítele, prostě, jo, jako široký spektrum možností. Jo. Tady opravdu velice precizně, vždycky slušně, jo, ale prostě vždycky kontrola dokumentů, kontrola zavazadel, co jste, kdo jste. Většinou si to ještě vyfotěj, někam to pošlou, jo, takže tam musí něco fungovat jako to a třeba po 10 minutách přijde, jo, můžete je pustit. Jo. Někdy vás zadrží třeba na hodinu a pak člověk zjistí, že tajná služba telefonovala do Prahy na ukrajinskou ambasádu, aby si ověřila, že jsme to opravdu my. Jo, jo, ale za celou tu hodinu v pohodě s váma tam jsou nějaký vojáci, se bavíte. No a jak to tam vlastně jsou to vojáci, protože
To mě zajímalo, protože Ukrajina měla 250 tisícovou armádu už před konfliktem, nemobilizovanou jako standardní muži prostě ve zbrani aktuálně. Udělali mobilizaci, kde nevím, kolik povolali lidí, cvičili domobrany. A teď si člověk říká, když vidí právě, že tu absenci těch záběrů z nějakých opravdu reálných bojů, tak si říká, kde ty vojáci jsou, ty, co mobilizovali třeba. No, vojáci jsou na frontě, ty, co mobilizovali, tak samozřejmě spousta z nich na té frontě ještě není, protože to trvá, že jo, nějakou poměrně dlouhou dobu. Proto taky spousta lidí, když chce bojovat radši k těm dobrovolnickým praporům, typu Azov, Ajdar, já nevím, podobně, protože tam, jak to není za státní byrokracie, tak všechno funguje rychleji, že jo. Ale primárně ta profesionální armáda je na frontě a právě díky tomu, že oni vytvořili tu domobranu jménem teritoriální obrana, která je opravdu v každé vesnici, ale úplně v každý, a to v nemalém počtu, tak tím vlastně udělali takový přesně ten koncept, kvůli kterému jsou třeba aktivní zálohy. To znamená, aby všichni profíci mohli být na frontě a nemuseli jsme plejtvat drahýma, dobře vycvičenýma vojákama tím, že hlídají někde nějaký checkpointy nebo nějaký objekty infrastrukturní, tak prostě to všechno budou dělat místní chlapy, kteří dostanou samopaly, a všichni vojáci profesionální jsou na frontě. A jeden z těch chlapů je teda ale vycvičený třeba jako z aktivní zálohy. Často to jsou třeba veteráni z války na Donbasu, že často tam člověk nalazí nějakého jednoho staršího chlapíka, který byl prostě před 8 lety na Donbase, jako něco aspoň zná. Často tam jsou starší chlapy, kteří byli na vojně. Jo, Ukrajina měla vojenskou službu, pak nějakou dobu neměla, pak ji zase zavedla, a prostě vždycky tam je nějaký chlapík, který mu je 45-50, prostě má ještě za sebou vojnu. A Ty to prostě dělá, tak ty nemusí být nezbytně nutně nějak perfektně vycvičený, těm stačí málo, protože oni opravdu tam jenom hlídají, kdyby tam byl nějaký jako podezřelý ten jako diverzant a takhle, kterýho oni vidějí trošku všude. Jo. Tam za první týden v Kyjevě byla fakt jako špionománie, tam vyjít na ulici a mluvit špatným přízvukem a nedokázat rychle vysvětlit, kdo jsem, odkud jdu a proč, tak už člověk jako ležel na zemi a byl rád, že ho odvedli někam na policejní stanici. Jo. Tam byla jako panika a tam ty zbraně rozdávali na ulicích, jako kdo přišel, ten si vzal. V třetí většině případů fakt museli lidi přijít jako s občankou, a takže je přelet. A v Kyjevě, jak se fakt nevědělo toho 24. 25. února, tak tam přijeli nákladňáky a každý dostal kalašníkov a 500 nábojů. Takže to bude trošku problém, ale na to, kolik se toho rozdalo a že samozřejmě leci jaká sběr si to mohla jako vzít, tak vlastně to všechno dopadlo celkem dobře. Jo. Žádný nějaký jako velký excesy tam nebyly a postupně to začala přebírat pak policie, ty checkpointy, a nějak to jako dostalo se do nějaký jako normy. Jo. A funguje tohle jako po celém území Ukrajiny, nebo to funguje spíš v těch oblastech, kde? Všude. Fakt jste 500 km prostě od fronty a tam je vesnice. A v té vesnici je checkpoint na vjezdu do vesnice, checkpoint na výjezdu do vesnice, a každá polňačka, která vede z té rozbité asfaltky někam prostě do někam, kde tři baráky, tak tam je alespoň ten pokácený strom a na něm jsou dva chlapy s brokovnicí. Jako fakt, oni jsou naprosto, tam je jako totální celonárodní mobilizace. Ono se tomu může člověk jako trošku smát, že to je úplně k ničemu, že jsou na téhle vesnici, ale ono to ukazuje ten duch a to, že vlastně všichni se tak jako utrzují v tom, že každý z nás, vlastně každý chlap, který je schopen, tak přispěje nějakou rukou k dílu. A oni fakt tam už 50. dnem opravdu jsou ve dne v noci, v šílený zimě, teda teď už je to lepší, a tam v tom březnu byla fakt strašná kosa. A jsou tam celou noc, hlídají tam. A vlastně v těch vesnicích mimo frontu tam jako jsou opravdu jako k ničemu. No, no. K ničemu, ale je to taková, tak jo, jako, jo, se tím jo, tak no. Jako taková je to taková no, mobilizace. Ne. No. Teď to myslím jako v dobrým, protože opravdu někde 50 dní hlídat něco, kde šance, že se tam něco stane, je nula, je vlastně docela obdivuhodný. Jo, jo, ale jako faktem je, že takhle samozřejmě tam je trošku ta špionománie, ale to neznamená, že Rusové se tam občas nepokusili nějaký diverzanty poslat, a opravdu bych nechtěl být ruský diverzant týhle zemi, jo, protože tam člověk zastaví, co udělat, živej vstup, zastaví někde, kde si myslí, že je to fakt nenápadný, vytáhne stativ. Jo. Za 3 minuty jsou něj nějaký policajti, vojáci, teritoriální obrana. Jo. Všude tam, i ve městě vytáhne to, už někdo zavolá, už jsou tam ty chlapy. Jo. Jo, vždycky ověřej, jo, potom ujistí se, že to míří někam, kde není žádný checkpoint, že to je jako bezpečný, zkontrolují všechny doklady a tak dále, někdy to teda pošlou, vejš, ale jsou všude, jo. Prostě v lese, člověk vyleze v lese, myslí si, že to jako, kde se vyčůrá, a tam vyleze za bukem prostě Ukrajinec, jo, se samopalem. Opravdu, jako, je to trošku, je to fakt policejní stát v této chvíli, což ale je pochopitelný a svým způsobem je dobrý, že to tak je, ale překvapuje mě, znova to říkám, jako, že Ukrajinu si člověk nespojoval s nějakým jako fungujícím státem.
A tam má člověk dojem, že v Německu 39. Jo. Fakt totální mobilizace, všechno funguje. Jo, ty starostové, jak fungují, všichni ty místní samosprávy, jak fungují. V Kyjevě dopadne raketa, za 2 hodiny už tu díru zasypávají štěrkem, jo, a odklízej to. Uprchlíci, když jsou humanitární koridory, jo, tak je tam očekávají, svedou je prostě na nějaký velký takoviště. No, všechno viděl, všechno to jsou věci. Jo, jídlo na jedné straně, pití na druhé straně, zároveň policejní kontrola každého auta, aby tam nebyl nějaký ten diverzant, jo. Tajná služba na to dohlíží. Jako všechno jako funguje, oni jsou jak kdyby je naspeedovali nějak, jo, že úplně... Jo, ta Ukrajina prostě, že byl to takový jako fakt polorozpadlý stát, jo, korupce a tak dále. A teďka jako všichni jedou, je to úplně jako the birth of a nation, jako zrození národa, jo, v tuhle tu chvíli. Já bych řekl, že dost lidí si bude myslet, že je to, že válka, takže nějaká anarchie, že jo, že prostě bordel, nikdo neví, co má dělat, jo, tadyhle něco vybombili, takže tady teďka všichni utíkají, je tam chaos. Myslím si, že je to způsobený z velké části i tím způsobem, jakým o tom média referujou, že vlastně vidíme občas nějaký, furt vidím nějaký rozbitý něco, tanky na silnici, že jo, který 2 měsíce nikdo neuklidil a tak, ale to, co říkáš, vlastně úplně v přímém rozporu s tím, co jsem si možná představoval, skoro bych až řekl. No, a všechno funguje. Takže jako takový ty lidi, co si myslejí, že tak jako pojedu bojovat na Ukrajinu, tak to není tak, že si vezme na záda pušku, baťoch a dojede prostě do Donbasu a tam se přihlásí v Azovu. Jo? To tam, to no, by tak, asi nefungovalo. Takhle, jako, znovu říkám, u těch dobrovolnických praporů to no, jako funguje tam snáš. Přes ty checkpointy my asi jsme, by nebylo no, takový... jako, tak dostane se teďka, když nebude nějak zvlášť podezřelej, tak on jako může na Ukrajinu právně jako jet. Že jo? To je, neměl by jako sebou mít třeba zbraně nebo něco takového. Teď už je to lepší, jako kdyby to bylo na začátku, tak tam jako už stačilo mít nějaké jako militantní oblečení nebo podobně, já nevím, zelený batoh a už to bylo podezřelý. Jo. Teďka už je to fakt lepší a samozřejmě ty lidi tam můžou přijet, můžou se přihlásit, jednak je tady na ambasádě do té jako legie, ale to je všechno trošku na delší lokte a tam chtějí jenom lidi, kteří mají vojenský výcvik, to takhle pochopitelně. No ale do těch, tak my jsme natáčeli v Azovu s dobrovolníkama, kteří tam přijeli, Američani, Američanka, Dán, Poláci, 4 Poláci dokonce přijeli, tak tam je to všechno jednodušší, tam když člověk přijede, tak oni si ho jakoby vezmou, ale zase jako člověk musí trošku být sebekritický a pochopit, že lidi bez výcviku mají ty Ukrajinci dost, jo, že oni potřebují lidi, kteří jako něco umějí, jo, a nemusí to být nezbytně nutně jako vojenský umění, může to věc řídit sanitky, nebo já nevím, jako cokoliv, medic, jo, jako, jo, tam třeba byla holka Američanka, která byla studovala, nevím, kolikátej roční medicíny a přijela tam dělat, pracovat jako prostě polní medic, jo. A pak tam a to bylo v Kyjevě teda, nějaký náborový středisko. Pak tam byla polka, která přijela, že chce dělat ostřelovačku a pak nebyla schopná předvíjet základní manipulaci ani s AKčkem, jo, to byla, pravdu, jsem tam trpěl jako zvíře, když jsem se na to koukal. Takže tam, mimochodem, obvykle to je, že čím víc jsou ty dobrovolníci jako ideologicky motivovaný, což byli ty Poláci, ty byli z nějaký takový jako, už jako bych řekl, trošku krajně pravicový jako skupinky, tak tím méně byly použitelný. Jo. Tam, když to ty Američani a Dánové třeba, tak ty prostě jenom jako, ty byli třeba předtím už bojovali v Sýrii proti Islámskému státu, to byly takový jako bojovníci za dobro, kteří objížděli svět, takový ty jako dost černobílý konflikty. Takže to nebyli vojáci, ale... Byli to vojáci, byli to bývalí vojáci, jo, ale jako rozhodně neměli potřebu tam vykládat nějaký jako věci boju za Evropu, svobodných národů, blablabla, prostě říkali, ne, tady to je prostě svinstvo, my máme zkušenosti, tak jsme sem přijeli pomoct prostě Ukrajincům, jo. Když to ty Poláci, kteří tam přijeli, tak byli fakt jako, říkám, ideologicky motivovaní, ale bohužel bez nějakých velkých zkušeností. Tak nevím, vlastně tam byli v Kyjevě na té základně, už tam byly třeba 14 dnů, když jsem tam já byl a řekl bych, že ani ty Azovci neviděli úplně přesně, co s nima. No. A tam je trénují třeba v tom Kyjevě? Něco tam trénují, nějakou taktiku tam dělali, ale popravdě řečeno se jako až čekal, dovedl bych si představit jako intenzivnější výcvik. Jo. Měli to třeba 2 hodiny denně nějakou taktiku. Hodinu měli nějakou zdravotnickou přípravu, ale nebylo to nějak, většinu času se tam tak jako poflakovali. No. A to byl záložní, prapor teritoriální obrany, který byl jako přičleněn k Azovu, ale byl to prostě, byl to záložní prapor, kde se nečekalo od těch lidí, že půjdou někam na frontu. Ty dělali tu strážní službu, hlídali po Kyjevě a tak dále. A ty Ukrajinci, kteří to byli, tak to byli vesměs fanoušci Dynama Kyjev a kámoši z různých klubů bojových umění. Jo. To byli tam
jako když člověk nevěděl přesně něco o fotbale nebo o MMA, tak se tam trošku ztrácel, jo? Že to byla fakt jako subkultura, kterou úplně jako jsem do ní jako nezapadal, jo? Protože fotbal mi je celkem ukradený a MMA taky a tetování taky a to byly tři základní věci, které tam ty chlapy zajímaly. Jo? Ale byly v pohodě, nebyly to. Vlastně pro mě to bylo zajímavé, protože to byla trošku jiná parta fotbalových fanoušků nebo chuligánů, než si člověk tak nějak prvoplánově představí. Spousta z nich byly jako vzdělaný lidi. Pamatuju si, tam byl třeba i Bělorus, který byl nějakým lídrem nějakých chuligánů z Minsku. A on mi říkal, že co, no to víte, jako, ale my jsme poslední skupina, kterou ten Lukašenko jako neovládnul. Jo. My jsme fakt jako prostě taková pevnost. A teď už 80% nás už je v exilu, ale furt jako bojujeme. A mluvil fakt zajímavě, ale přesto ještě na konci mi upozornil, a jako my nejsme úplný, jako my nejsme žádný debilové, já jsem inženýr chemie. Jako, jo. Bylo to fakt jako zajímavý, musím říct, jako zajímavá subkultura. No. Nebylo to, a to nebyly ani jako nějaký jednoduchý neonacisti, jak se o nich jako říká. I když tak každý jednotlivý jsem neviděl, jsem má vytetovaný na sobě, ale neviděl jsem žádný zjevný znaky tohohle z toho a ani to nebyly takový jako jednoduchý nějaký chuligáni, jak by se člověk taky nějak plánově představil. Já jsem, tak ten Azov je jako hodně kontroverzní, že jo, a já jsem, a vlastně spousta těch věcí, co se o nich říkají, je jako pravda, což dneska, já jsem viděl, ale fascinovalo mě, já jsem se díval na nějaký dokumenty o nich a já třeba jsem jako metalista trochu a teď jsem viděl, že tam je že dělají třeba metalový koncerty. Ale tak dělají metalový koncerty a dělají metalový koncerty takových kapel, co jsou jako trošku víc doprava, jako jak říkal jeden prodavač v jednom obchodě. Viděl jsem, že v Kyjevě dělali opravdu koncert kapely Adolf Kult, jako, což jako, a byl to ten Adolf, který člověka napadne, jo, a dělali to ještě v nějakým, což teda jako napovídá, že teda to není úplně v pořádku, že? Ale na druhou stranu mě fascinuje, že to je strašně jako profesionální opravdu jednotka, že jsou jako, že je to docela elita, ne? Jako, že opravdu teda... Já jsem neviděl tu bojovou část, ty jsou chudáci v Mariupolu teďka, ale zjevně musí být dobrý, když už se tam 50. dnem drží v obklíčení. A vlastně i Ukrajinci, kteří jsou úplně jako normální, liberální a tak dále, tak četně třeba na židovský obci v Kyjevě, kde jsem natáčel taky, tak v zásadě říkal, no tak jako Azov, no ale bojují dobře proti Rusům. V zásadě říkal, tak jako hoši trošku asi občas ulítávají, ale jako v tuto chvíli to neřešme, protože bojují proti... A oni vlastně nedělají žádný nějaký jako pasek, oni nezapalují žádný synagogy, oni nikde jako nikoho nelinčujou, oni v té jednotce byli Ukrajinci, Rusové, Bělorusové, Tádžik tam byl třeba, jo, což jo, mimochodem, v této subkultuře těch fotbalových fanoušků ten rasismus byl celým Sajuzu bývalým je samozřejmě silný, ale v Rusku, že by měli mezi sebou Tádžika, jo, šikmovokýho někoho z centrální Asie, jako v Rusku je rasismus úplně jako na jiném levelu, jo, to je prostě kdokoliv je z Kavkazu nebo ze střední Asie, tak je prostě černý, to je takový úplně, vůbec se s ním jako nebaví, jo. A tady to bylo úplně v pohodě a ještě mi domluvají rozhovor s černošským poslancem ukrajinského parlamentu, oni tam mají jednoho takového jako aklimatizovaného černocha a oni říkají, jak je super a tak dále. A jako to nehráli, jo. My jsme tam s těma klukama byli x dnů, jo. To jako, a nevydrží jako dělat takovouhle habaďůru, jo. To by museli být hodně velký profíci a to fakt nebyli. Jo. Takže oni jako nemají v sobě tenhle ten jakoby opravdu rasovej pocit nějaký výlučnosti. Tam je samozřejmě silný nacionalismus, nějaký taková představa o nějakým jako ta Ukrajina, ta nějaká výlučnost. Určitě mají představu nějakého autoritativního národního státu, jo, takového korporativního státu, kde všichni jako ten národ je jako jedním směrem a tak podobně. Jo, rozhodně to nejsou žádní jako liberální demokrati, ale nějak mi jako nezapadali mi pořád do představy toho, jak by, když řekne neonacista, no představím si nějakého, nevím, německého, belgického nebo českého, tak je tady to něco jiného, jo, ale nevím, budeme muset zkoumat ještě hloubš, abych byl schopen to nějak plně popsat. Fakt mě jako fascinovalo, jak jsou jako, že to je teda opravdu elitní jednotka a že tam teda ta disciplína i to jejich vybavení a všechno je vlastně docela fascinující, jako vlastně super profi, mně to přišlo. A teď nevím, co oni, že jo, tak se říká, že od toho roku 2014 tam někde v tom, na tom Donbase tam páchali nějaký věci, to jako nevím. Vlastně
Jak tomu 2014, 15, než se to jako, že do teďka, tak že tam je možný, že teď si myslím, že už je ta jako kontrola centrální jako obecně po roce 15 se výrazně zlepšila. 14, 15 samozřejmě byly divoký roky, armáda ukrajinská nebyla úplně schopná něčeho a brali tu ruku dobrovolníci. Strašně se tam chlastalo na tom Donbase, na té frontě, to všichni ty veteráni, mimochodem teďka na Ukrajině prohibice a oni poměrně dodržujou, jo. Jako opravdu na ukrajinský poměr mimořádně dodržujou. Tam se neprodává alkohol. Na venkově tak, pivko. Na zdraví, no, tak samozřejmě. Na prohibici. Slava Ukrajiny. No. Ale že by tam někde jako někdo chlastal třeba na ulici, nebo že by vojáci pili, jo. Jako vůbec. Jo. Tam jeden velitel v té vesnici říkal, že jako na místě zastřelí každého, kdo by chlastal. A mám dojem, že to trošku vzpomínka na ten 14. 15. rok, kdy ta Ukrajina byla prostě v chaosu, armáda neschopná a naběhl tam prostě ty dobrovolníci, tak naběhli buď idealisti a nadšenci, ale zároveň taky jako všelijaký povel, který si chtěl zastřílet, plus ono to bylo relativně dobře placený a prostě se tam klastalo a samozřejmě tam dělali jako na obou stranách jako různý zvěrstva taky, jo. Ale teďka teda je ta armáda jako neuvěřitelně disciplinovaná a ty teritoriální obrana, tak tam někde, hlavně na západní Ukrajině, jako se dělo, že byly někdy ty chlapy na těch checkpointech, že tak jako se tam dopřávali, ale to jsem slyšel z důvěryhodných zdrojů, věřím tomu, ale třeba já už jsem to neviděl, jo, že si myslím, že jak se to prostě dostávalo do latě, tak už to není. A jak vlastně vypadá denní chleba novináře takhle, když to popisuješ, tak jako je asi poměrně obtížný se někam dostat, takže předpokládám, že máš nějaký doprovod, seš tam teda pod kontrolou vlády. Já jsem měl tu kliku, že kameraman teda je Čech, to, že na Ukrajině je 13 let a že umí ukrajinsky perfektně. Já mluvím jako trošičku rusky, jo, tak nějak jsem schopen se domluvit a není to, a mimochodem tam vůbec není žádný problém mluvit rusky, jo, jako veškerý takový ty řeči, že jako tam Ukrajinci zakazují lidem mluvit rusky, nebo takhle úplně plynule lidi přecházejí z ruštiny do ukrajinštiny. X těch kluků z Azovu mluví mimochodem jenom rusky, jo. A není to vůbec žádný problém. Tam je spoustu Rusů, že jo, v tom Azovu. Teda. A jsou tam i Rusové, jo, takhle. Takže jako s tou ruštinou úplně v pohodě. No a tak člověk se, jako jednak v tom dni máš několik těch živých vstupů, kdy musí zajistit, že jsi někde, kde to nějak vypadá, kde jsi schopen něco říct. No a jinak někdy třeba jsme jeli a i s náma byl nějaký prostě voják nebo teritoriální obrana, čistě proto, že bylo rychlejší průjezd s těma checkpointama a tak dále. Ale postupně se ukázalo, že to už jako není tak nutné. Takže jste jezdili sami. Řekli jste si, prostě zkusíme je tam a jeli jste. Jakdy, někdy prostě to člověk domluví předem, zatelefonuje. Ideálně prostě člověk se musí seznámit s co nejvíc lidma, protože ty lidi ho posunou někam dál. Typicky byli jsme na židovské obci natáčet, prostě jak se židi těší na denacifikaci, no, netěší samozřejmě. Jo, tak jsme natáčeli tam a třeba překvapivě jedna taková agilní paní z židovské obce v Kyjevě mi domluvila rozhovor s velitelem čečenského praporu šejcha Mansura, který bojuje na ukrajinské straně proti kadyrovcům třeba, jo. Úplně to. A teďka mi ještě domluvila nějakou gruzínskou legii, jo, tak dále. Jo, takže vždycky je to takhle, že někdo člověka posune někam dál, plus různý moji známí z Čech, kteří měli větší kontakty s Ukrajinou, tak mi dávali jako, jo, na co nějaký ukrajinský novináře a tak podobně. Takže člověk se takhle pořád snaží někam přes někoho dostat dál a natočit něco zajímavého. No. A někdy je to i tak, že člověk opravdu jede. Když jsme pak jezdili po tom Poleském rajonu, což je obrovská oblast, kde člověk pochopil ty rozlohy té země, jo, který ví o tom, zná to z mapy a tak dále, ale teprve, když tam jede 100 kilometrů, 200 kilometrů a pořád to samý, jo, tak si uvědomí, že to je opravdu něco jiného, jo, že to není jako v Čechách, kde je každý 2 kilometry vesnice a mimochodem, když je problém na silnici, no, tak se vrátím a objedu to, že všude jsou asfaltky, tak tam je taková ta jedna jako často teda dost rozbitá silnice. Jo, tam. Já moc často jako neřídím, takže jsem se tam jako hodně vylepšil a uvědomil si, že to nemůže, tam to člověk nesmí pustit moc rychle, jo, že tam je to takový pastě, že třeba pár kilometrů je dobrá silnice, tak člověk jako poleví v pozornosti a pak jako prostě díra zase, jo, výmo. Jo, a tam je ta jedna silnice a okolo ní jako nic. Jo. A to nic je navíc často podmáčený lesy, louky, mokřady, jo, takže tam jako žádný nákladňáky, jo, tam projede ten tank třeba, ale ty nákladňáky s tím palivem pro ten tank, který spálí 800 litrů na 100 kilometrů, když jede terénem, tak ty se tam nedostanou. Takže tam člověk jako pokopil ty problémy toho zásobovacího konvoje nad Kyjevem třeba, jo, protože tam jako není možnost někde to obět, jo.
prostě jsou, nebo to jsou polňačky, které byly třeba po deštích úplně jako nepoužitelné. A projede tam pár těžkých extrémových nákladňáků a je to prostě v háji. Jo. Takže to bylo zajímavé. No a tam, když člověk jel, tak většinou se potřeba dostat někam za starostou třeba a domluvit se s ním, že chce natočit jako škody, které tam ruské ostřelování napáchalo. No a chodil se starostou, protože to bylo fakt jednodušší. Jo. Chodit někde sám je strašně komplikované. A ještě někde ve vesnici, no tak to by každou chvíli někdo přiběh, co tam děláme, co jsme začali a tak dále. A jak je člověk se starostou nebo s nějakým místním velitelem, tak je to dobrý. No. A pak ty lidi si na vás zvyknou trošku, jo, už nějak otrkáte, oťukáte, pardon, a jo, pak vás tam nechají přespat a hostějí vás a všechno je to dobrý. Jo. I tu flašku nakonec najdou někde, jo. Ale to bylo zrovna vesnice, kde velitel jako armády říkal, že každý zastřelí, kdo bude pít. Znači starosta si nás pak vzal domů a vytáhl tu lahev a řekl, já jsem také bývalý důstojník, ale velitel je maximalista. Já jsem realista. Ale i u něj to nebylo žádný ožírání. Jo. Jako fakt takový to, co by člověk čekal, jak oni to umějí za to jako vzít, tak opravdu ne. Jako dávají si tam ty lidi bacha. Jo. Jak vlastně vypadaly boje jako o Kyjev? Jo, jo, prostě, co jsme tady viděli, že někde někam spadla raketa, je tam rozbitý barák. Přišly mi úplně bizarní záběry, kde jelo jedno osamocené vozidlo někde a někdo ho točil z okna paneláku, jak tam jede prostě nějaký jeden terénák, ani to nebyl jako tank nebo něco. Jsi říkal, tak to je prostě sebevražda, že jo? Prostě jestli tady teda máme národ, který vyrábí miliony kusů molotovů, tak nějaký 4 borci v autě jsou jasně mrtví, co to teda jako je. Takže předpokládám, že tohle, to, co jsme viděli, byly úplný blbosti, který... Jeden můj známý důstojník říkal, že Rusové to udělali tak, že každý druh vojska s tím druh zbraní si dělal to, na co byl vycvičen, ale bez jakékoliv komunikace s kýmkoliv. Takže výsadkáři si udělali svou výsadkovou operaci na letiště v Hostomelu. Ale bylo to asi jako kdyby spojenci zautočili v Normandii, takže schodí výsadkáře, ale už se nevylodějí. A mysleli si, že stačí, že se schodí výsadkáři. Specnat si udělal svou operaci, že jako pojede do Kyjeva, kde se spojí s diverzantama, kteří tam nějaký opravdu byli, jako, a obsadí prezidentský palác. No a ta masa toho pozemního vojska se prostě sune svým tempem ke Kyjevu. Jo. Takže výsledek byl, že z vrtulníku byli jako vyloženi výsadkáři v Hostomelu na letišti. Bylo to mimochodem úplně, jak kdyby to dělali podle vzoru obsazení Československa. Prostě obsadím letiště, pak začnou přistávat těžký Antonovy, ze kterých prostě vyjedou transportéry a ty pojedou do hlavního města a tam jako seberou vládu a nebo obsadí prostě že, televizi, sídlo vlády a podobně. Na rozdíl od Československa se už Ukrajinci bránili, takže ty na tom letišti, že ty výsadkáři jsou schopní bojovat několik hodin, ty pak musí přijít nějaká pomoc. No, a ta nepřišla, oni tam Ukrajinci rozstřílili. No, prostě to mě zrovna zajímá, protože to je jeden z mála záběrů, kde Rusáci zveřejnili, jak to teda obsazujou, ten Hostomel. Teda zveřejnili, jak tam v nějakých křekách lezou kolem nějakých baráčků. A asi tam... jeden to měl natočený, tam zkouknosti redaktor CNN, tedy jako to, to jsou Rusové, tady byly pár metrů za ním. Fakt? No, jasně, ruský výsadkáři tam pobíhali. No. Ale počkej, tak to mě... Jak je možný vůbec, že tam ty vrtulníky jako přistály? Jo, jako no, nějaký jestli... měli ztráty už mezi tím, jako nepřistály všechny, měli ztráty už při tom přistání, ale většina jich tam dosedla. Ta první vlna byla, nevím, nějakých 300 výsadkářů, ale ty Ukrajinci zdecimovali úplně, no, obsadili to letiště. V tom záběru, co Rusové zveřejnili, tam nikdo nebojuje a ty vrtulníky tam normálně na pohodu přistávají. To už bylo potom... A to jsem si říkal, jak to, že po to mohlo být druhý den. První den přistála první vlna, Ukrajinci zdecimovali, obsadili letiště a poměrně důkladně ho zničili, aby tam nemohli přistávat jako letadla. Druhý den přistála mnohem větší vlna, kde bylo snad 5000 těch výsadkářů a ty už jako ty Ukrajinci 5000. No. No taky měli ztráty. A to ztráty, tam přivezli jako, ve vrtulníkách? No, na etapy. To muselo jako docela, ale tak jako no, zase, tak, jak to, že nikdo nesestřelil, už jako Ukrajincům měli, došli. Tak měli taky ztráty, jo, tohle z toho pravděpodobně měli i nějaký ten transportní letoun, jeden asi minimálně poškozený. Jo, ale to už jako obsadili, ale už jim to bylo a tam teda byl boj muže proti muži na tom letišti. Na tom letišti, no, tu první vlnu Ukrajinci v podstatě primárně vysmažili jako raketometama a dělostřelstvem, protože prostě jim stačilo trošku počkat a mydli to tam a ty výsadkáři jako bez nějaký jako podpory prostě tam skončili. No. Dávno už byla těžší, tam potom ty Ukrajince vytlačili, ale už byla zničená přistávací plocha a už se ztratil ten moment překvapení. Ten původní plán, ten plán A, podle všeho, co víme, tak byl
letiště, z letiště do Kyjeva a za 4 hodiny vymalováno. A z toho bylo jenom to, že teda na letišti dostali nakonec výprask a do Kyjeva pronikly prostě nějaký úplně jako diverzní skupiny, které tam byly už předtím, a několik nějakých specnaců, který tam přijde, to byly 4 snad ty tygry, jo, ty obrněné vozidla, jejich nákladák a něco takového. Fakt úplně jako směšná. Ale mě jako fascinuje, že vůbec někam dojeli, jo, protože prostě na první kontakt, že někdo nevysmahnul. Jo, že to mě pro mě záhada, když teda je město připravené na válku, předpokládám, že to čekali teda. A, no tak oni tak, a to ještě tak nepřátelský auto. A Ukrajinci si dávali bacha, aby zase jako, jo, to je ten věčný dilema. Jako, vím, že nás napadne nepřítel, ale co kdyby ne, když budou mobilizovat a připravovat se, tak vyprovokují k tomu, aby nás napadnul určitě. Jo. To samé jako mě Izraelci před domkypurskou válkou a podobně. A my ve 38. Jo, takže přesně, furt to člověk oddali do poslední chvíle, že i tu mobilizaci oni udělali pozdě. Jo. Ale takže oni nebyli tak úplně připravení, opravdu tam, jako ono to bylo jako na knap s tím Kyjevem, jo. Ale tím, že se jim jako podařilo zastavit ten první útok z toho letiště, to, co pak těch pár ruských vozidel, co se dostali do města, to byl nějaký jako úplný úlet, jo, prostě naprosto zbytečný, ale asi žili v tisí představě, že Ukrajinci jako hodlají kapitulovat a budou je tam vítat s květinama. A ty další boje, když teda to tak nějak jako oblahli. A to byl plán B. Plán B potom byl dobrý, tohle se nepovedlo, tak máme teďka 3 dny na obklíčení Kyjeva a začneme bombardovat obklíčený Kyjev a prostě ho donutíme se vzdát, protože to uděláme jako v Grozném, jo. A tam probíhala nějaká válka, jako no muž proti muži a tak? Jako. Ne, ale to skončilo na tom, že ten dojezd mechanizovaný armády, když má sebou kanistry, tak podle mě nějaký 120 kilometrů. A oni opravdu dojeli 120 kilometrů, což je akorát před Kyjevem, to jsou všechny ty Irpině, Buča a tak dále. Jo. Tam jim došlo palivo a čekali, kdy za nima přijedou cisterny s palivem, aby mohli druhý den dokončit obklíčení města a třetí den ho začít bombardovat. No a to palivo byl právě v tom konvoji, který dorazil nikoli v druhý den, ale dorazil za 14 dní. Prostě protože pravděpodobně zpočátku jenom jedna malá skupinka 30 ukrajinských specošů s dronama a na 4 kolkách tam prostě objížděla v těch lesích okolo a smažila jim postupně na začátku toho konvoje, vždycky jim vysmažila několik nákladňáků, zbrzdila je a podařilo se jim to brzdit tak, až se ten konvoj prostě narostl do té 64-kilometrové doby. Mezitím tomu konvoji samotnému došlo palivo, že jo? Plus si vybyly ty baterky a tak dále v těch autech, na plus samozřejmě každý X-tej nákladňák měl mechanický závady, protože tak to v armádě chodí celkově a v ruský obzvlášť, že se všechno se vyhlásí nahoru, že funguje a pak se vyjede a zjistí, že to nefunguje. Pak se zjistilo, že mají ty spuchřelý levní gumy z Číny, protože někdo rozkrad peníze na kvalitní Micheliny z Francie a tak dále, a tak dále. No a to tím došlo za 14 dní. A těch 14 dní samozřejmě stačilo k tomu, že Ukrajincům začali provodit zásoby, připravili se a tak dále, plus jako značně vyčerpali ty jednotky, které tam čekali. Celou tu dobu ty Rusové byly, znovu opaku, šílená zima, jo, tam byly teď prostě neměli dost jídla, neměli palivo, byla šílená zima, jo, takže byli v dost politování hodným stavu a když už jim konečně došlo to palivo, tak vlastně a munice a všechno, tak už bylo pozdě, už nebyli schopni nějakých ofenzivních operací, Ukrajinci byli mnohem víc připravení a bombardování Kyjeva bylo fakt jako pouze limitovaný, což se nedá říct o těch nešťastných předměstích, jako byl právě Irpiň a Buča, což jsou mimochodem, to je takový jako Klánovice třeba, to je lepší čtvrť, jo, prostě to je, tam si kupovali byty jako bohatší lidi z Kyjeva, já když jsem byl u té evakuace z Buče, to byly lepší auta. Já jsem teda mimo, já to fakt jako nesleduju zase tak moc a vím, že Buča teda tam se odehrál teďka ten masakr, no. A to je vlastně u Kyjeva teda těsně. To je u Kyjeva, no, to je. Jo, a když si představíš, tak Kyjev má trošku další věc. Kyjev má jinak je obrovský, jo, ty Rusové to celý prostě úplně neodhadli. Kyjev je obrovský. Okolo Kyjeva teče řeka Irpiň, jo. Z druhé strany je Dněpr. Jo. A oni tam vypustili, jo, nějaký ty, to vím, že tam. Ještě tam na severu z toho Dněpru trošku vypustili, jo. Takže tam řeka, pás lesů, nahoře přehrada a pak ještě Dněpr, jako ty rozdíly, ten Kyjev vejpůl. Jo. To je ideální obranná pozice. Jo. Tohle je, jako, prostě ty Rusové naprosto jako podcenili Ukrajince a přecenili své vlastní síly. No a ten Irpiň a Buča jsou právě jako hned za tou řekou, no, Irpiň je v půlce té řeky, která teče okolo Kyjeva, v půlkruhu, a Buča je hned před ní. Jo. Takže jsou to přesně takový jako předměstí, takový lepší předměstí Prahy. Jo. Poříčany, Klánovice, něco takového. Jo. Fakt jako lepší to bohatší lidi. To mimochodem,
asi taky naštvalo ty ruský vojáky, kteří jsou často z toho nejhoršího, jako nejnižšího sociálního dna, z nejchudších oblastí, často etnické menšiny. V ruské armádě není jako, že by tam podívat ty statistiky padly. Tam BBC teďka z otevřených zdrojů našla asi 1100 jako ruských padlejch, tam nebyl nikdo z Moskvy. Jo. Nikdo. Jo. Všichni byli z nějakých prostě dír na Sibiři, jižní Rusko, prostě venkov, hodně nějaký Buriati, Čuvaši, Tuvijci, Jakuti, Tataři, Dagestán a tak dále. Jo. No a ty přišli a že měli osvobozovat, měli je tam vítat, nikdo je nevítá, dostávali bytí a ještě zjistili, že ty lidi na rozdíl od nich mají splachovací záchody, notebooky, třeba to kradli. Všichni se vlastně mluvili i na venkově. I na ukrajinském venkově prostě mají lidi notebooky, oni tam jako netopějí, nežijou jako v nějakých zemrankách. Jo. A to jim ty Rusové brali, prostě byly úplně prý oči na vrch hlavy, že mají tady lidi jako na venkově notebooky. Že jo. Že ruská, my jsme jeli přes venkov s redaktorem polské televize, který byl 5 let v Rusku, a já jsem se optal, tak co ten jako ruský a ukrajinský venkov, jak bys to poměřil? A on říkal, že to se vůbec nedá srovnat. Jo. Že ruský venkov 100 kilometrů za Moskvou začíná 19. století. Jo. Se fakt ty děrevně, že jo, ty v těch vesnicích se ty baráky prostě propadají do bahna, nemají tam elektřinu, nemají tam splachovací záchody, nemají tam vodu a tak dále. A to ty Ukrajinci, tam to vypadá na tom venkově, bych tak řekl, jako třeba před 25-30 lety u nás, jo, tak někde okolo listopadu, po listopadu, počátek 90. let. Jo. Žádná sláva, ale jako asfaltka, splachovací východní záchod. Východní Slovensko třeba? To. Takový to hodně východní Slovensko. No, jo, jasně, nemyslím cikánské osady, ale jako no, východní Slovensko, no jasně, úplně, jo, trošku je to ošuntělejší, je to teda, ale prostě ten základní komfort, který očekáme od života, ten tam je, jo. A to a tam jako takový ten pocit, bych řekl, u těch různých jako Tuvijců a podobně a Čuvašů, že teda ty vado, tak jako když to mají být tady, jdeme osvobozovat a oni si takhle žijou. To samé, co mě Rusové v Německu, jo, když v 45. často o tom pamětníci vykládali, jo, že byli vlastně, si pak vybíjeli vlastně jako vnitřní agresi, frustraci z toho, že oni vlastně žijou ty nacisti mnohem líp než my. Jo. Chtěl jsem se na to zeptat, no, takový ten pocit z Ukrajiny, protože mně přijde, že Češi jsou v tomhletom hrozný, třeba ve vztahu vlastně k okolním východně blokovým zemím. Myslím si, že jakože v Maďarsku teda 99% lidí nikdo nebylo a to, co jako si o Maďarsku a o Maďarech myslí, je úplně jako mimo realitu, že to co jako vlastně slyšeli z médií, to samý Poláci, protože tady, že jo, já, když jsem byl mladý a já jsem od hranic Polska, umím trochu polsky a tak nějak všechno možný a znám to tam, ale i já jsem byl zvyklý, že jezdíme do Polska na levný, nebo lidi jezdí do Polska na levný nákupy, že prostě, a že ta hranice toho Polska tam u nás v těch Orlických horách je prostě jako fakt chudá. Jenže když pak člověk vyrazí dál do Polska, obzvlášť teďka už v posledních pár letech, já jsem vím, že jsem Polsko porazil skrz naskrz někdy před 15 lety a to fakt bylo hrozný, ten východ. Sever a východ, no, to bylo jako fakt hrozný. Tam neměli prostě silnice, tam opravdu člověk jel 30 km po štěrkové cestě a jel jako do nějakého velkého města. Ale teďka najednou jsem tam byl, mají mnohem lepší dálniční síť jak my a když člověk je v jakýmkoliv velkém městě, tak pořád teda některé čtvrti jsou fakt jako ne úplně tak jako u nás, ale vlastně naopak mě přišly ty města víc upravený. To znamená, nemají na to, aby zrekonstruovali baráky, ale mají mnohem lepší třeba úroveň takového toho veřejného prostranství. A vlastně ve spoustě věcech jsou daleko před náma. Jo? A tady Češi furt se koukají na Poláky, protože znají Poláky takovou tu levnou pracovní sílu, co třeba dělá v automobilce. A to jsou nějaký Poláci z východu. A myslím, že stejný pocit tady mají lidi o Ukrajincích, jakože zase viděj ty pracovní sílu jako zedníky nebo paní na uklízení, takovéhle věci. Ale to jsou zase lidi z nějakých těch chudších oblastí a my pak jako máme automaticky předpokládáme, že celá ta země je takhle. Pak jsme překvapení, když přijedou uprchlíci. No a pak jsou všichni jako překvapení, oni ty lidi mají peníze. Inženýři, no. Takže myslím, že tady ten náš jako přehlíživej, takhle, já jsem si myslím, že Češi chovají fakt jako dobře. Teda já bych jako nebyl takový ten, že hystericky budu tady se teďka vstekat, že všichni jsou rasisti a nechtějí tady. Ne, jako to je prostě 90% směšná menšina a vůbec bych to neřešil. Ale ten náš přehlížový pocit, který jsme doteďka měli, všichni. Já když jsem někomu řekl, že jsem byl na dovolených v Polsku, tak nám všichni čuměli, jako jsem se posral v kině. Jo, že co jste jako dělal? A já říkám, tyhle Polsko je super. Jsou tam super lidi, fakt jako tam mám spoustu kámošů, jsou tam super lidi, jsou tam super památky, hotely jsou tam mnohem lepší než u nás, ale levnější.
A všichni na něcky koukali jako s odřenou hubou, že jsem se jako zbláznil, že jsem měl do Polska na dovolenou. A stačí, když člověk přejede jako hory, že, v Tatrách, nebo i u nás, tak prostě ty jako zakopaný je prostě špindle, úplně komedie vůči tomu. Jo? Prostě, skláska ty... podeba třeba, jako no, já jsem no, taky no, cítím no, líp, než no, jako prostě, ve špindlu. Já bych se ještě vrátil k tomu bojování, teda, jak to tam jako vypadalo při té obraně Kyjeva. Protože u nás pro spoustu lidí to byl dost velký šok, když se to jako stalo. A vtipný je, že já když jsem jako vždycky razil, že bychom měli zbrojit a že jako je dobrý mít armádu, tak si všichni čukali na čelo, že my jsme přece v NATO uprostřed té Evropy a nic se nám nemůže stát. A teď najednou zjistili, že může, ale spousta z nich se pořád identifikuje jako, že kdyby to tady bylo, jsou jako dost militantní, ale vlastně furt mají pocit, že za ně by bojoval někdo jiný. A já se teda identifikuju spíš jako tak ten pěšák. Chodí, no. Hele, takhle, jednak ve válce hodně povolaných, málo vyvolených. Jo. Těch lidí, kteří mají v sobě jako ty mentální i fyzické, ale hlavně mentální schopnosti být dobrým vojákem, jako fakt není úplně hodně ve společnosti. Jo. Proto taky nemá úplně smysl všechny mobilizovat a hnát někam na frontu. Jako reálně ty potřebuješ nějaký 10% nebo 20%, který jsou totiž toho schopný. Jo. Částečně to jsou psychopati, ale částečně normální lidi. Jo. Na to jsou krásní psychologické výzkumy, které například ukazují, a jsou to šokující čísla, že třeba za druhé světové války 80% amerických vojáků, kteří byli na frontě, tak střílili do vzduchu. No. Jo. Prostě oni to prostě nedali. Jo. To se výcvikem se podařilo, jako upgradovaným výcvikem, úplně jiným se podařilo z nich udělat teďka jako killing machines, který máme teďka, protože banální věci, nestřílí se na papírový terč, který stojí v dálce, střílí se na zdvihající se plechový postavy, který najednou se zdvihnou a ty automaticky prostě na něj vypálíš a máš už to, když to uděláš po tisíci, tak zafixovaný, že když se v tom poli zdvihne nepřítel, tak prostě na něj vypálíš, že to udělá tisíckrát, jo? Ještě víckrát. Takže, jo, ale ukazuje to, že těch lidí, kteří jsou tohodle schopní, jako automaticky od přirozenosti, není úplně hodně. Jo. Takže je to v podě, každý má svoje místo, ta moderní armáda stejně potřebuje 8 až 9 lidí okolo, který pracují na toho jednoho, který tam hnije v té díře někde a opravdu střílí ze samopalu. Prostě máme logistiku, máme štáb, máme zpravodajce, máme piloty dronů, máme propagandu, všichni lidi jsou důležitý. Jo. Takže to bych jako nikomu nevyčítal, že není ochoten být nějaký pěšák, prostě to je pro lidi, kteří jsou trošku cáklí, že jo, znáš to. A taky rád běháš po střelnici. No to jako jo, ale ve skutečnosti tím, že to jako znám trochu, tak vím tu randomness, nebo tu nahodilost té smrti, že vlastně člověk, který něco umí, tak je úplně vlastně většinu toho, jako... Ten poměr toho umění a té náhody je ve prospěch té náhody, bohužel. Jo? Ale že... jako pořád ještě, tak jako když někdo zbytečně neukazuje a já nevím, dbá na to, aby co já vím, byl přikrytý izolační folie a nebyl tak snadno viditelný tím pádem termovizí z dronu a takovýhle věci, jo, tak jo, dělá všechny ty namáhavý, otravné věci, které většinou jsou k ničemu, ale v klíčové situaci mu zachrání život, protože ho ten nepřítel neuvidí, tak si tu šanci jako zvyšuje. No. Hele, ale ještě k tomu zbrojení. Jo, tam se ukázala teda přesně tady ta věc. Tam se vlastně ukázala, že ta jako nadřeň, o čem je stát, o čem je společnost. Ukázalo se, že stát je prostě od toho a proto vzniknul, aby bránil prostě jeden kmen před druhým kmenem, jeden národ před druhým. Zájmy toho kmene, řekněme dokonce. Jo. A o tom je stát, jo. Není to primárně o důchodech, zdravotní péči, vzdělávání, je to o obraně. Jo. Je to o obraně a to všichni zapomínali a ta obrana byla vždycky jako tou popelkou, že jo, a teď je vidět, že není a některé státy, hele, Finsko se rozhodlo, že ze dne na den zvýší vojenský rozpočet o 70%, jo. 2 miliardy euro, úplně neuvěřitelný. Poláci se rozhodli, že do 3 let, myslím, jestli se nebude do 3 let, zvýšej armádu o 150 tisíc mužů, jo. Nakupují stovky tanků, prostě úplně neuvěřitelný to. Najednou se lidi uvědomili, že jako žádná cena není dost malá, aby jsme se ubránili před takovým magorem, jako je Putin, jo, a takovou zemí, jako je Rusko. Jo. Což prostě všichni předtím jako si mysleli, že jsou to ty hysterický Poláci, hysterický Baltové, v menší míře hysterický Češi, který kvůli nějakým trapným věcem z minulosti otravujou. Že? To byl standardní pohled. Nezapomínal ty Maďary, protože Maďaři taky zbrojili. Jako Maďaři mají dobrou armádu. Maďaři zbrojili a tam člověk neví, jestli nezbrojí kvůli Slovákům, Rumunům a podobně. Jo. Jako, Maďaři jsou specifická partička. Nepodceňují to. Ale
Jo, takže teď si to něco se uvědomil. Ukázalo se teda za tohle, ukázalo se, že jak je důležitý, aby byly ve společnosti lidi, kteří umějí používat zbraně. Jo. Aby se nestalo to, jako v Kyjevě, kde museli na poslední chvíli dávat kvéry a fakt pak na tý lidem na ulici, jo, random lidem, a pak se fakt na těch checkpointech jsou lidi, kteří je vidět, že jako to drží poprvé v životě. Jo. U nás, kdyby taková situace nastala, tak v každý tý čtvrtí, kde je potřeba postavit checkpoint, tak policajti si vyjedou seznam lidí, kteří mají zbrojní průkaz, jo, vědí, co mají za zbraně. U těch lidí je jistá šance, byť samozřejmě absolutní, ale jistá šance, že alespoň s tou zbraní občas jdu na střelnici a alespoň ji umějí prostě použít a nezastřelí sebe a někoho ostatního, což v tom Kyjevě úplně nebylo ze začátku. Jo. A zároveň taky vědí, kde je nějaký cvok, který mu tu zbraně radši sebrat. Že jo. Stačí mu většinou, stačí jako projet sociální sítě různých lidí a zjistíme, že to třeba nějaká ruská pátá kolona nebo není. Takže vlastně jak úžasný je tenhle ten systém, který často ty samý lidi, který teďka jsou největší bojovníci proti Rusku, tak který nám chtěli zabavit a zničit, jo, a odzbrojit nás a pod samozřejmě taktovkou Evropské komise, která v rámci boje proti terorismu chce ozbrojit teda, pořádku milovné ctihodné občany, že jo, jako seš ty nebo jako jsem já, kteří máme zbrojní průkaz a zbraně a neděláme žádný potíže, platíme daně, cvičíme na střelnici a v případě nouze prostě nás můžou mobilizovat a my alespoň něco jako umíme, jo. A to je přesně to, co Evropská unie jako chtěla v těch původních variantách zbrojní směrnice nám znemožnit, že jo, aby jsme měli pouze jako opakovačku na tři náboje, že jo, a proč by jsme měli mít jako pučku, která vypadá vojensky, proč by jsme měli mít velký zásobník, proč by jsme měli mít polautomat a tak dále, že jo. Pamatuju, jak ten exhoc Evropský komise tady to vykládal v Praze před několika lety, že jo. Říkal, já pak jezdím na venkov, ty myslíci, proč tři rány, víc nepotřebujete, tři rány, jo. Jo, tak ty prostě, když jako by byly Rusové, tak jako bych ho tam postavil, tohle kreténa, jako a tím tam říká, jako, tři rány, opakovačka, to vám musí stačit přece, ne, nebo brokovnice, jo. Takže se ukázalo tohle. A ukázala se další věc, jako archetypální rozdělení na muže a ženy, který taky jako různí naši liberální přátelé si myslí, to jako všechno fluidní, že jo, každý může být tím, čím chce a tak podobně. No tak tady jednoznačně jako ženy a děti do bezpečí evakuovat, chlapy na frontu. Krásný byl ten záběr z Melitopolu, myslím, město na jižní Ukrajině, kam přijeli Rusové vyjednávat a říkali, hejte, my jsme tady na kraji města, buď se vzdáte, nebo to město rozstřílíme. A starosta z něho vyjednával, vyšel pak ven, tam byly shromážděný prostě chlapy a on říkal, tak, Rusové nám řekli tuhle nabídku, co budeme dělat. Tam někdo vykřik. Ženy a děti evakuujeme, my se budeme bránit. A všichni, no přesně, takhle to uděláme, že jo. Nikoho tam nenapadlo jako říct, že ženy, jako přece jsme rovnoprávní, takže jako muže evakuujeme, pačící muže evakuujeme s dětmi a ženy pošleme na frontu. Prostě blbost, jo. Samozřejmě, že jako Ukrajinci občas pošlou nějaký fotky hezkých Ukrajinek v uniformě se samopalem, jo, ale tak to musíme brát trošku s rezervou. Reálně prostě chlapi bojují na frontě, ženy pomáhají v zázemí a pomáhají velmi samozřejmě. Jo, i pro tu armádu od šití maskovacích sítí po péči o zraněný, po práci ve štábech, po vaření jídla pro ty vojáky, praní prádla, pro to, jo, všechny to jsou důležité věci. Jo, ale chlapi jsou na frontě, ženský evakuujou. Máme poznámku ze zákulisí. Já jenom, že jsem zaznamenal případy trans žen ukrajinských, který už vypadají jako ženy, akorát v papírech pořád mají napsáno muži a dostali povoláváky. A teď pravděpodobně teda zažívají poměrně nepříjemné situace, kdy se svým vzhledem jsou s těma chlapama spocenýma v těch zákopech a asi to musí být poměrně brutální zážitek. Takhle já si myslím, že vzhledem tomu, že reálně stejně tam, jo, tam je mobilizace a někdo od 18 do 60 let nesmí opustit zemi, ale to neznamená, že každý z nich je reálně mobilizovaný. Oni musí být v zemi, musí být jako připravený, ale oni nemají dost uniform, zbraní pro tolik lidí, neviděli by co s nima, že jo, nevycvičený a tak dále. Takže já si nemyslím, že by tyhle si nešťastnice nutili být v zákopech, to by asi nikomu neprospělo tam, ani bojeschopnosti, ani těm transženám, ani těm normálním chlapům. Ale nemůžou třeba opustit tu zemi nějakým evakuačním tém, prostě v papírech má tohle a ty Ukrajinci nepustí přes hranici. Jo. Ale naopak jsem já viděl jeden příklad nějakého transvestity, který řekl, že teda v tomto případě zase jako je chlap a v oblíku uniformu a šel na frontu. No. Mám zbroják, mám zbraň, vím, jak se s tím zachází, z nějakého i jako, já bych řekl, že mám i docela nějaký výcvik trochu,
že jsem trénoval s vojákama. Víš, jak se pohybovat po bojišti? No, jako já jsem právě třeba komentoval to, jak v Mariupolu někde trénovali civilisty s papundeklojima samopalama v barákách, tak já jsem jako trénoval se speciálníma jednotkama v barákách, jako, takže vím, jaký to je, když ti vybuchne slzák mezi nohama a takové věci, jako, že něco tak trochu má, jako jsem si vyzkoušel. A vlastně by se mi do toho v reálu fakt jako nechtělo díky tomu, protože přesně člověk ví tu nahodilost té možnosti jako smrti anebo eventuálně teda nějakých hrozných zranění, kde pak nemáš nohy a něco takového. A přesně takže, že to musíš natrénovat jako ne jednou, ne třikrát, ne desetkrát, ano, ale jako tisíckrát. A že jakákoliv chyba že? Vlastně se teda jako sakra nemusí vyplatit. A druhá věc je pořád, i když jsi sakra dobrý, tak prostě je úplně easy chcípnout a vůbec jim na nic nenaděláš. Jo? A takže jako vlastně by se mi do té války fakt jako nechtělo. Jako opravdu ne. Přijde mi, že spousta lidí je strašně naivní a představuje si to blbě. A když ten člověk má tu zkušenost, tak přesně, musí ho to bavit. A já znám lidi, kteří byli prostě v několika bojových konfliktech ve speciálních jednotkách a prostě to baví. Regulárně je to prostě baví. Jsou úplně jinak normální, stabilní, nejde z nich strach, naprosto v pohodě lidi, ale prostě je ten konflikt baví. A mě to baví, jako když to člověk jako trénuje, tak to jako zábava je, ale potom ta situace, že někdo ustřelí nohu, ta už jako fakt zábavná není. A teď mě to ale jako furt se situuju do té role toho pěšáka, že kdyby něco bylo, tak já jsem prostě pěšák, co má zbraň. A teď jako... To bych čekal, že budeš někde nad tím kniplem toho dronu, že jo, jako... No tak jako minimálně na to máme víc zkušeností než průměrný 90% jako lidí, jo, ale rozhodně by se mi do toho nechtělo, teda to naprosto přímě přiznávám. Ale kdybych zase do toho nešel, kdyby ta situace nastala, tak bych si to asi do konce života vyčítal, jo, jako druhá věc. Ale nikdo neví, jak se v takovou situaci zachová, teda. Teď jsme tomu sakra blízko a když se tak bavím s lidma, tak spousta jako hodně drsných lidí jako vlastně říká, ale to mě jako spíš zajímá, teda z pohledu takovýhle člověka, který si dovede představit, že by v takové situaci byl, jak to vypadalo, když ty Buče se teda, jako ty Rusáci to obsazovali, protože právě, že moc jako, přestože se furt teda říká, jak jsme už říkali, že ten konflikt je strašně zdokumentovaný, tak prostě není. A nemáme žádný záběr, jak to vypadá, když Rusové prostě útočili na ty předměstí. A byl to teda boj proti muži, nebo to bylo, že nejdřív přiletlo strašně moc raket nebo dělostřelecká příprava a potom teda všichni zdrhli a Rusové přišli do prázdného města. Hádej, jak můžou to své bojovat? Samozřejmě, že předtím přiletlo spousta raket a dělostřeleckých rátů. No, tak všichni teda. Jako, no, ale oni obzvlášť, no, jako to... A hlavně neselektivně, jo, protože tam samozřejmě nemají žádnou chytrou munici, nepracují s nějakými prostě moc dělostřeleckými návodčími a tak dále. Prostě to tam jako vymydlej. No. Hele, boj muže proti muži se reálně děje velmi zřídka jako obecně v moderních konfliktech. Podle toho, co vím a zdaleka nevím všechno, tak ani v Buči to nebylo jako až tak, že by tam opravdu bojovali na bodák. Pořád ještě jo, všechny ty jednotky, všechny ty obě dvě ty strany měly spoustu tanků, nebo Rusové především spoustu tanků, Ukrajinci zase spoustu protitankových střel, jo, takže vždycky, nebo vždycky, většinou to pořád bylo na nějakou vzdálenost jako větší, jo, ne že by... Jako stovky ne, že by metrů. To, no, nebo 100 metrů, jo, takovýhle. Jako, že by, ne, ale to, myslím, to furt myslím, že je teda boj jsem, proti muže, no, jasně, to už je, to už pěšáci jako, po sobě tak, střílej. Tak, to jako, ano, ale... Neslyšel jsem, ale znova říkám, jako nevím zdaleka všechno, jako že by to bylo typu jako Stalingrad, že v jedné místnosti jedni, druhý, nebo takhle jedno patro, jedni, druhý, to myslím, že ne. Spíš mi jde o to, že jo, rozumím, že si tam jde rojnice prostě po ulici a čistý barák po baráku, jo, prostě vlastně to mě opravdu vrtá hlavou, jakožto někomu, kdo se o tu válku zajímá. Jak to tam probíhalo, protože ty záběry právě nevidím. A viděl tak to jsem... málo, co jsem viděl, tak je prostě klasika, vždycky nějaký jako BVPčko nebo něco podobného, za kterým jdou prostě ty pěšáci, kteří se jako za to snaží skrývat. No a velice často je to i tak, že jakmile dostane celá tento BVPčko zásah, i když je celý poškozený, no tak se stahujou prostě, jo, ty vojáci mají tak nějaký půd sebe záchovy, jo, a zvlášť, když to nejsou nějaký jako
perfektně vycvičený zabijáci, což velice často nejsou, tak se prostě stahuje ono a místo toho tam prostě pošlu další salvu jako z gradu a kouží se to vysmažit prostě tímhle s tím. No. Což mi teda říkal ten kamarád z SAS, který tam teda jen tak mimochodem teďka bojuje, tak právě říkal, já jsem mu říkal, no tak my tady na tom paintballu jako ty místnosti čistíme takhle, jak to děláte vy v SAS? On říkal, no my to vybombardujeme minometama. A já říkal, no ale kdyby vám došly minometní granáty, no tak by se mi do toho baráku moc nechtělo. Jakože to bylo docela vtipný, no. Ale opusťme tohleto. Kam ty ses vlastně dostal nejdál? Byly tam nějaké jako okamžiky, kdy opravdu už to bylo takový jakože ošajstlich, že ses přiblížil tomu konfliktu nějak hodně blízko, nebo... Jako nebylo to nikdy, že by po mně někdo střílel nebo takhle, ale jako byli jsme opravdu už pak na linii, na dálnice Žitomír, Kyjev, která teďka je už volná a všichni tam jsou, tak jo, obce Makariv, kterou tehdy Ukrajinci krátce dobili, tak tam byl opravdu člověk jako s těma vojákama v dírách, v zákopech. Bylo to místo, kde opravdu byly ty rozstřílený transportéry, tanky, mrtví Rusové tam leželi na té dálnici. Bylo to přesně takový ta situace, kdy že v těch válečných filmech jsou většinou ty mrtvoly jako v kuse, že jo? A tady to bylo přesně to, že jako je vidět, když dostane zásah něčím větším, jo? Tak noha tamhle, jako ruka tamhle, tam takový torzo jako trupu. Jo? V jedné chvíli, jako kdyby tam nemělo to torzo, kdyby na tom nebyly ještě ty bílé pásky, které měly jako okolo takhle jako paže, tak vlastně jsem si ani neuvědomil, že to je tělo třeba. Tak to tam bylo a bylo to místo, kde třeba člověk objížděl nějakou polňačkou a hořel tam les. A já jsem říkal, to musel dostat jako zásek, to musel dát jako, a hořel velký kus, nechal dostat jako salvu z gradu jako a to. A teď se nám viděli, v tom lese jsou jámy a říkám, ty vole, zastav kameramanovi, to musí natočit, tady prostě je rozstřílený les, jako. A když jsme to začali fotit, tak jsem uvědomil, že v té jámě je třeba jako lahev, jo, bordel a takhle. A zjistil jsem, že to jsou jámy někdy asi z druhé světové války, že ty tam asi byl už dávno předtím, ale les hořel tak jako zvláštně, ale jsme jeli kousek dál, jsme zjistili, že jsme přijeli jako krátce po tý, co právě těma raketama z gradu zasáhly vesnici a byly tam fakt jako prostě hořící baráky ve vesnici. A vždycky tam jsou takové absurdní situace, že tam hořící barák, nebo několik baráků hořící, od kterých chytnou pak ten les, ale přes ulici je nezasažený barák a tam sedí nějaký děda a kouká se na to a se ho ptám, tak co? On říká, no tak já už nikam chodit nebudu, nikam, jako já, co bych někde dělal, jako já už tady zůstanu, jako kam bych já chodil, jo? A prostě tam stoicky, jako, to, na to narazil člověk celkem často, hlavně starší lidi, jako co bychom jde v nějaký cizí zemi ještě, jako byli jako nějaký uprchlíci, tady mám barák, mám tady řepu, cibuli, brambory a zůstanu tady. No. A někdy to bylo, jako musí, jako vlastně co pro mě bylo nejtěžší, jako já prostě jsem neměl nikdy tam nějak strach nebo něco, a když lítaly rakety, tak lítaly z ukrajinské strany, tak to bylo dobrý a nějaká babka mi řekla, to jsou naši, to je dobrý, jako a jen jim dejte těm Rusům. Jo, a hoří barák jako to, ale když člověk musí dělat rozhovory s těma lidma, kterým třeba ten barák zasáhli, jo. A teď mluví s lidma, kterým jako v sekundě zničili celý dosavadní život, jo. Dům je přesně takový, dům je to, na co člověk, že jo, na to dělá celý život. Často je to nejenom on, ale jeho generace, předchozí generace, jeho rodiče a tak dále. Jo, a teď s nima se baví, potřebuje od nich dostat nějakou tu větu, dvě. Ví, že je to jako pro dobro věci i jejich, že se o tom ve světě dozvědí, ale vlastně jako v tu chvíli jako instinkt lidský je začít jim pomáhat. Působí to jak hyenismus trochu. Působí to, já tomu říkám hyena moment, no. Jo, že místo, aby jim šel pomáhat odklízet trosky nebo podobně, tak jako jim vrazí ten mikrofon. Jo. Ale oni, musím říct, to všichni jako fakt chápali a byli hrozně dobrý v tom. Jo. Ale když mluvíte s 72-letou jako babičkou tam s šátkem, prostě klasická Ukrajinka, která tam má jako malý statek, který budovala a má tam postřílený krávy a ona říká, to byly moje 4 dojnice, prostě krásný to a zbyl mi to jenom jeden jako bejček a jedna koza, ještě ta je zraněná. Jo, tak to jsou jako silný momenty, že jo? A to nemluvím samozřejmě o lidech, který potom někdo zemřel, který přišli o život, někdo z rodiny a tak dále, no. A vy jim tu chvíli nemůžete jako nějak pomoct. No. Mě vlastně trošku včera, že jo, jsem, a vlastně to není ani otázka, taková úvaha, jo. Já vlastně nesleduju to válečný porno. Opravdu jako
cíleně, bych řekl. Jsou lidi, kteří jsou na tom pověšený, furt to řeší na těch Instagramech a mají pocit, že jsou jako nějak informovaní. Máš pocit, že jsou informovaní? Protože jenom z toho, co mi tady říkáš, tak vlastně to úplně... To jsou věci, které jsem nikdy zatím neslyšel. No a tak když to jsou lidi, kteří zároveň sledují něco jiného, tak že znám celou tu komunitu, že jo, nebo ne, neznám celou, ale pardon, jako znám spoustu lidí z takové ty komunity těch nadšenců do vojenské techniky podobně, který často z těch záběrů vykoukají věci, které já bych neviděl, jo, takový ty... To jo, ale ty nemyslím. Já mám taky kamarády, který podle mě jako fakt jako jedou, že vidí nějaký záběry a pak se jako utvrzují v tom, že jako vyhráváme a je to super. Jasný, no. A teď jako já se radují nad fotkama těch mrtvol. Já tomu podléhám taky, jako mám vždycky radost, že tím zasažený ruský tank nebo něco podobného, jo. Ale vždycky si snažím jako se včas zarazit a je to vlastně přirozený, jo. Tak jako v zásadě asi všichni normální lidi fandí Ukrajině, že jo, tak mají radost, když vidí, jak se jim daří. Ale člověk musí mít nějakou jako červený světílko, který mu tady trošku bliká, říká si, hele, to je jenom to, jenom výsek jako té skutečnosti. Je to jenom to, co plus je to jenom to, co chtějí, aby si viděl, jo, ty ztráty, které ty Ukrajinci samozřejmě jako mají taky, že jo, tak ty nikde neukazujou, že jo. Takže na každý javelin, který se trefí, je jeden nebo víc, který se netrefí, a odvetná palba, která je třeba někoho zabije a tak dále. To jsem viděl výborný právě video. Já jako jednou za čas vždycky se podívám, jsem nějaký sumář od někoho, kdo to teda sleduje a teď viděl jsem jako výborný nějaký anglický chlapík, který má jako kanál o vojenství a ten právě o tom říkal, měl tam nějaký ty videa a říkal, hele, prostě to jsou videa úplně o ničem, jo, prostě za A ty videa mají 10 sekund, je vidět, že někdo vystřihnul z něčeho vlastně něco, co vás teda má nějakým způsobem ovlivnit, ale vy vlastně nevidíte ten zbytek. A přesně tam ukázal jeden záběr, který mě úplně jako vlastně vyděsil. Přesně to je, že nechceš být tím pěšákem. Jedou nějaký tanky, teď tam někdo prostě z nějak, spoza nějaký, je to z dronu vidět, a spoza tam vysolí, ale na blízko, na 30 metrů, tam na nich vysolí nějakým RPGčkem nebo něčím. Teď tank jako je furt pojízdnej, furt jako jede dál, ale vidět, že teda má dost. Jsou tam má další tanky se takhle otočí a do té hromady, odkud to poslali, pošle prostě, že jo, s tím hlavním dělem, to tam pustěj. A teď si říkám, no tak borci s RPGčkem tohle jako asi nedali. A teď jako střih, že jo. A teď jenom si říkáš, OK, tak hrdinové tady teď jako natáhli ráfy a to je prostě smutný, že jo. A vlastně je smutný i to, že v tom tanku sedí nějaký Ivan, který tam vlastně taky asi nechce být možná. A takže jako celý mě to úplně nedělá dobře na duši, ale pak jako ten chlapík říkal, no a teď se podívejte, ten tank následně jako ujel dalších 200 metrů, borci z něj normálně vystoupili, takže jako to není žádný velký vítězství, jo, oni teda vyřadili tank, ale vlastně jediný, kdo tam možná zahynul, jsou ty útočníci, jo, prostě ty partizáni, nebo jak to, jak je, nebo ty Ukrajinci prostě. A takhle rozebral pár dalších videí a říkal, hlavně těch videí je strašně málo, což jsme si tady vlastně řekli taky. A takže jako my si tady můžeme sobě jako budovat nějakou falešnou iluzi, že jako strašně vyhráváme a pak se jednoho dne najednou můžeme jako divit, no, že jsme jako nevyhráli. Ale, jo? Ale jako zjevně ty Ukrajinci svým způsobem vyhrávají, protože jinak by se ty Rusové nestáhli ze všech těch oblastí okolo Kyjeva. Jo? To byl jako jasný důkaz toho, že se jim tam nedaří a to obrovské množství ruské bojové techniky, který je jako potvrzeně ztracený, jo? To ty jako chlapíci, nevím, že z Oryxu, že skvělá webová stránka, který opravdu jenom to, co mají na foce a jsou schopní to opravdu rozebrat, že podle metadata takhle, že to není někdy z minula a jsou schopní zjistit, že je to tank ze 4. gardové divize z Tuly nebo nevím odkud. Jo, tak dneska jsem se na to koukal. 505 tanků, jo. 505 tanků za 50 dní, jo. To je, jsou neuvěřitelné ztráty, jo. Naše armáda má 32 modernizovaných tanků, jo, kolik z nich je pojízdný navíc, jo, a tam prostě zaučí za měsíc a půl, na necelý dva měsíce 505 jako tanků, skoro tisícovka BVP, čekovných transportérů a tak dále. Jo. 20 proudových letounů, jo, to je... Na druhou stranu, přijde mi, že je špatný z toho usuzovat, že ty Rusové jsou úplně jako neschopní, protože co by jako člověk čekal, jo? První otázka teda, kterou jsem se chtěl zeptat už předtím. Věřil jsi, že ta válka bude týden předtím, než začala? Hele, hodně dlouho jsem věřil, že ne, že tady to je jenom tak the Russian way of diplomacy, že jako, aby jsme získali nějaký ústupky, tak někam pošlem 200 000 vojáků. Ale postupně, jako jsem si říkal, tak jsou tam docela dlouho a to jako není úplně jednoduchý, levný a tak dále mít jako, když tam koncentrovali ty bojové útvary, že oni tam pak dali, já nevím, polovinu všech, nadpoloviční většinu všech bojových útvarů ruské armády, to není úplně. No, takže už jsem pak byl trošku nalomený a vlastně naštěstí
jsme tam třeba poslali štáb vlastně pár dní, že jo, Darius Tomatovou pár dní předtím, než ten útok začal, jakože tam nějaké osvícení trošku bylo, ale 100% jistý jsem si tím zdaleka nebyl. Já jsem si z toho dělal legraci, naběhl jsem si na vidle docela hodně, ale prostě proto, a o tom jsem se bavil i s lidma, který jako mají nějaké zkušenosti a říkám, prostě s 200 tisícovou armádou se neútočí na 250 tisícovou armádu. Jo, to je prostě blbost. To prostě nedává smysl. Ta armáda by musela být půl milionová nebo milionová, aby jako to bylo bez jako blitzkrieg, jo, nebo něco. A to mně přišlo jako fakt, a teď se ukázalo, že to jako tak je, že vlastně to, jim to nejde, ale protože prostě jsou v zásadě relativně vyrovnaný síly minimálně v určitých směrech. A druhá věc je, že všichni jsou jako, zase se tady jako, já nevím, tak bych řekl, jako bijou v prsa, jak to teda strašně vyhráváme, ale mně přijde, že vlastně na to, co tam proti sobě stojí, tak je to naprosto vlastně očekávatelný výsledek, jo? Že prostě relativně velká armáda je proti druhý relativně velký armádě na počet mužů, na počet různých technik. Jedni mají teda tu těžkou techniku, druhý mají zase dost jako techniku od nás proti tomu určenou, sice pěchotní třeba, ale ono to je vlastně v mnoha ohledech lepší často, jako mít nějaký chytrý rakety, než mít obrovský drahý tank. A takže mně přijde, že to, že tam jsou na obou stranách velikánské ztráty, je naprosto vlastně normální, že ať by tam byl kdokoliv, tak by jako měl asi taky docela velký ztráty. Jo? No, ale, že... tak... ale jako prostě samozřejmě... Rusové zjevně zklamali v schopnosti provádět kombinované operace, což je základní vojenské umění. Ale ukazuje se, že ta armáda, ukazuje se tady limity toho, tak všechny neduhy sovětského systému, abych tak řekl. Jo? A lidi si to buď pamatují, jak to tady fungovalo, že se prostě ve všem lhalo, všechno se vykazovalo nahoru jinak, než ve skutečnosti, anebo když to nepamatují, to říkám třeba svým studentům, viděli jste seriál Černobyl, viděli, no někteří aspoň, jo. Tak jim říkám, tak podívejte, tam prostě lhali do poslední chvíli o tom, že jim hoří za prdelí jaderná elektrárna, jo? Prostě protože esence toho systému bylo, že se nahoru posílá jenom dobrý zprávy. Jo. A ovšem se lže, že se zatlouká. Jo. Takže díky tomu mohli vědět s nákladňákama, který prostě nefungují, protože bylo napsaný, každý důstojník nahoru dával papír, že všechno funguje. A takhle to šlo od zora až nahoru. Jo, rozkradené peníze, neefektivní věci a tak dále. Plus, a to je, bych řekl, docela podstatný, že ta ruská armáda opravdu je armádou sociálního dna. Což je problém. V moderní armádě jako ty potřebuješ být schopen se orientovat v mapě, něco opravit a to mluvím jen o těch základních funkcích, ale ne o nějakých to. A tady to fakt jsou, jako těm Černobylu se ty zaměstnanci elektrárny ptali těch vojáků, jestli vědí, kde jsou a oni jim říkají, no jsme, tady nějaká kritická infrastruktura je tady. Oni říkají, no jasně, že tady je, ale víte, co tady se stalo? Nevíme. Jo, oni nevěděli, co se stalo v Černobylu. Jo. Prostě, protože to jsou kluci někde z Baškorstánu. Jo. A naopak ta ukrajinská armáda, tím, že to je, jo, v Rusku totiž armáda nemá vlastně sociální velkou prestiž, jo, oni tak jako se tomu klanějí na 9. května na přehlídce, ale že by být důstojník měl sociální prestiž, nebo že by někdo poslal jako syna do armády, pokud má aspoň 5 tříd obecný, no tak to vůbec, jo, to je prostě rezervovaný pro chudý, zavostalý v oblasti, kde se buď uchlastáš, nebo se dáš k armádě, ne vždy se to vylučuje teda. Ale na Ukrajině je to věc národní cti a tam fakt v té armádě jsem potkával lidi jako oddělníka, poajťáka, právníka, marketáka, prostě fakt jako napříč společenským spektrem, což je docela důležitý, že ty lidi, ty potřebuješ v té armádě fakt lidi, kteří mají trošku IQ taky. Jo. A to je fenomén té poslední doby? Jakože určitě je to těch posledních 8 let. No, je to. Jo. I když se podíváš, ale podívej se na ty záběry ruských důstojníků, to jsou všechno podobný typy, jak ty podsaditý prostě vepří ksichty, jo, když to řeknu ošklivě. Jo. A u těch Ukrajinců fakt vidíš jako rozdíl. Jo. Prostě podíváš se do obliče a vidíš, že tohle to jsou trošku přemýšlivější lidi s nějakým trošku větším rozhledem, často s nějakým vzděláním a tak dále, že to není jenom taková ta, ten plotý, rigidní vojenský subkultury, která je tak typická pro to Rusko. Tak žádná válka není jednoduchá, vždycky v obě dvě strany budou mít ztráty, všude je ta fog of war, že ta mlha války, jak psal Klausewitz, že spoustu věcí nevíme, spoustu věcí nevědí ani ty velitelé, často ani přímo v tom poli a tak dále, všechno může dopadnout jinak, jo, takže já jsem ničím jako, ničím se nejsem jistý, ale přiznám se, že
jako si, když se koukám na jako videa, kde ty Rusáci dostali zahulit, tak jako mě to polechtá příjemně, jo. Ale pak se zase vrátím na zem a říkám si dobrý. Já jsem právě včera jsem šel na trénink a někde jsem prostě předtím narazil na nějakou stránku, která je možná ukrajinská, dávají tam fotky těch mrtvých vojáků. A teď jako mě přišlo mě trošku jako eklhav, že si to lidi nějaký, přes který jsem na to narazil, jako sdíleli. A teď se jako strašně radovali nad tím, že tam viděli fotky prostě 18letých borců a teď tam bylo asi 1000, jo. Vyklovaný oči, prostě takový rozcupovaný torzo někde na tom. A já se to koukal a fakt jako jediný, co jsem cítil, byl jako lítost. Jakože vlastně prostě lítost, jo. Jakože a jenom z toho neštěstí, že každý má nějakou familii, že prostě všechno. A trošku mi přijde jako bizár, že lidi, který vlastně doteďka byli zděsní pacifisti a humanisti a liberálové, tak se teďka jako radujou nad fotkama mrtvol. Přijde mi to jako fakt jako eklhaft. A řekl bych, že lidi, co znám, kteří jsou jako opravdu, že teda něco takového zažili, nebo jako jsou mnohem, jako jsou ty konstituce, že teda by byli schopni někde po někom střílet, nebo už po někom někde střílili, tak to takhle úplně často nemají, že to jako není, že by jako se radoval nad tím, že vidí mrtvýho nějakého chudáka. A nebo on to nemusí být chudák, on to může být fakt svině, že? Ale jako asi tušíš, jak to myslím. No. A druhá věc je, že mě teda, co mě zajímá, člověk možná má trošku idealizovaný představy z minulosti, protože se to pravděpodobně v umění nebo ve filmu a v literatuře zveličuje, že i v těch válkách dřív to fungovalo často tak, že já nevím, vyhlásilo se příměří, aby se pochovali mrtví. A tady leží ty mrtví jako, ale z obou stran, jo, to teďka jako není, že tady budu litovat ruských vojáků, co tam někde leží 2 měsíce na silnici, to samé je s civilistama v těch ukrajinských městech, jo, že opravdu se tam nechají ležet mrtvoli 2 měsíce prostě na cestě, že nikdo se o ně nestará, ani ty jejich vlastní se o ně vlastně nestarají, ty Rusáci se nestarají o ty svý mrtví, jo, prostě třeba. Ale přijde mi jako divný, že má to i jistý praktický aspekty, že jo, nějaký prostě infekce, nemoci, prostě. No, že byla zima, no, tak. No, ale přijde mi fakt jako zvláštní, že to tam takhle je, že přijedeš někam a tam prostě leží prostě měsíc na silnici mrtvola, jako. Je to třeba spojený tím, že dřív lidi byli teda věřící a tohle to jim jako tak. Ale nějak, ne takhle, tak na těch okupovaných územích ty Rusové nenechali lidi je pohřbít, jo. O to jde, jo. Jako ty lidi by je pohřbili samozřejmě své blízký a tak dále. Většina těch zastřelených, tam jsem pochopil, byla spíš během toho ústupu, kdy oni prostě rozpoutali nějaký orgie prostě vraždění, jo. Samozřejmě vraždili předtím, ale většina byla z těch posledních dnů, no. A tak prostě Rusové, ta úcta jako k životu, k jednotlivci tam vždycky byla někde úplně jinde, než byla kdekoliv na západ od nich. Jo. Tak se podle toho zkrátka chovali a chovají, no. Bohužel. A přijde mi, že teda někdy teda, a teď zase, jo, někdy to, že i ty Ukrajinci jako to vlastně tam nechají ty, že jo, říkají, necháme se žrat psy. A teď ono v tý jako, já chápu, že když já na tebe někdo zautočí. Já jsem viděl, zrovna jak je pohřbívali, ale jo, bez nějakého velkého patosu, teda čistě spíš jako to není sanitární důvodů. No. To nemyslím, jo, ale jakože, jasně, když si někdo postřílí příbuzný nebo rozbombarduje město, tak jako opravdu asi k němu necítíš žádnou velkou vás, jako nic k němu, jako nenávist, jo, jako já to chápu, ale přeci jen, že jo, v té první světové válce, což byly hrozný jatka, tak si tam na Vánoce borci spolu zpívali koledy, teda, jo, a pak teda jim řekli, že to ještě jednou jak je postříli, jo, ale jejich velení vlastně. Ale tady žádný takovýhle věci nejsou, občas se dělalo příměří kvůli těm humanitárním koridorům, aby dostali ty civilisty ven, ale to bylo vždycky hodně riskantní, že ty Rusové prostě to často nějaký ten konvoj pokropili tak nějak jako ze zvyku. Takže přijeli někdy jako s prostřílenými autama a podobně. Ale takže jako nějaká komunikace tam existuje mezi těma dvěma armádama. Došlo i k výměnám zajaců, jo, takže tohle to tam jako nějak to funguje, ale v drtivé většině případů málo a že by tam bylo takový, že si jako pokecají přes vysílačku nebo podobné věci, nebo co bylo v Bosně, že vymění mrtví a u toho si dají cigáro, tak to ne. Jo. Tam jako z ukrajinské strany je tam opravdu teďka jako čirá nenávist. Jo.
absolutně čirá nenávist. Takže ty dva národy myslí, že spolu na dlouho skončí. Ten Putin vlastně všechno, co dělá, tak je kontraproduktivní. Jo? On nechce mít blízko NATO a udělá situaci, že Švédové a Finové chtějí vstoupit do NATO, protože logicky. Jo? Nechtěl mít blízko jednotky NATO, no tak hned za a po Krymu a Tuplem teďka prostě se každá země sousedící s Ruskem klečí před Pentagonem, aby tam poslali nějaké jednotky, protože nechtějí dopadnout podobně jako Ukrajinci. Jo? Napsal esej o historické jednotě Ukrajinců a Rusů a 24. únorem to zazdil jako navždy. Jo. Nikdy už nic takového nebude. Veškeré vazby, které tam byly, tak jsou zpřetrhaný a zůstává. Tak oni v minulosti teda mají mezi sebou jako i horší věci, že jo? Jako ten hladomor, co udělal Stalin, no, tak. Ale jasně, a to se nějak podařilo těm komunistům do velké míry potlačit mezi lidma, dosídlit tam spoustu lidí z Ruska a tak dále. A tam opravdu jako je hodně lidí, kteří mají příbuzný v Rusku. S X jsem tam mluvil, nebo mluví rusky. Jsou z Ruska, jo? Normálně tam žijou. Jo? To je mimochodem zajímavý. Tam se nedějou se tam žádný, mě příjemný překvapení, žádný akty jako individuální msty vůči Rusům. Tam je spousta Rusů na Ukrajině. Jo? A když dám jako příklady, tak dejme tomu, když byl člověk v 91. srp v Záhřebu, když zautočili Srbové na Chorvatsko, tak jako to nebylo úplně příjemný, jo? To nějaký ústrky a někdy i já nevím, loupeže a někdy i vraždy. Jo? To samý, já nevím, být srp v Sarajevu, na který utočili Srbové, tak jako furt se měli tisíckrát líp, než být muslim na obsazených srbských území, tam přišli rovno okrk, jo. Ale přesně, ústrky, občas někdo přišel do bytu, sebral vám ho, řekl, že jste diverzanti, zastřelil vás a sebral, jo, takovýhle věci. Nic takového, že by někdo zneužil nějaký takovýhle jako polokriminální nebo kriminální skupiny tohodlen z toho, týhle situace a mi okrádal ruský babičky, který žijou v Kyjevě a podobně, nic takového. Opravdu žijou normálně, mluví normálně rusky s lidma, bez jakýchkoliv potíží, nikdo jim jako neskřiví ani vlas na hlavě, jo, což je jakoby dobrý. No ale k tomu v podstatě věci, jako nějaká vazba mezi Rusama a Ukrajincema je teďka jako na generace vyřízená a myslím, že bude muset, pokud se k tomu někdy dostane, tak to bude nějaký velký proces usmíření a la Francouzi a Němci, ale bude mnohem složitější. Není možný, že kdyby byl třeba v Rusku opravdu převrat a vyměnila se tam garnitura, odsoudila to a jak? To se nikdy nestane, protože oni, ne, převrat se možná jako stát může, nebo Putin může dostat infarkt, nebo cokoliv, ale vlastně tady se ukazuje, a myslím, že ani sám jsem netušil, jak hluboce je v ruské společnosti zakořeněný, že Ukrajinci mají být a Bělorusové stejně, že to jsou v podstatě Rusové. A že nemají s tou svou směšnou řečí, s tím směšným nářečím, jak oni si myslí, že to je, si vůbec jako dovolovat. Mají být vděční svým starším bratrům Rusům a nemají prostě si zahrávat s nějakou nezávislostí, vlastní kulturní nezávislostí, státní nezávislostí a podobně. Jo. Je tam opravdu tohle z toho a že ty prostě, jak byly hranice jaksi carského Ruska, tak by to v podstatě, nebo pak Sovětského svazu, tak by to mělo být. A je to v těch lidech zakořeněný a je to v nich zdaleka nejen v Putinovi. Jo. Tady Putin je spíše odrazem ruské společnosti, než naopak. Jo. Myslím, že to je třeba v 80% Rusů. Já třeba mám zkušenost, která tohle to potvrzuje. Mimochodem velmi lituju těch 20%, kteří jsou normální, nemyslej si to a ty lidi zažívají teďka úplný peklo a nemůžou se nikam dostat z té země. Jo. A plný letadla do i to takových zemí, jako je Kyrgyzstán, jo, Uzbekistán, Arménie, to jsou všechno chudí země, odkud naopak všichni se celých 30 let snažili dostat do Moskvy. Jo. A teďka z Moskvy máš, prostě se platí těžký peníze za letenku do Kyrgyzstánu, protože ty jako tam kultivovaná, inteligentní, vzdělaná vrstva se snaží z toho Ruska dostat. Jednak potvrzuju tohleto, já si taky myslím, že ty Rusové opravdu takový jsou a že ty imperiální jakoby tu duši mají v sobě. Mě vždycky fascinuje, že já mám jako anglický Twitter, že jo? Nebo i jako na Facebooku, píšou mě různý lidi, jako primárně třeba i fanoušci. Je naprosto neuvěřitelné. Rusové jsou jediný národ na světě, který ty něco napíšeš anglicky a oni ti po to odpovědí rusky. Jako, a teď jako si říkáš, ty vole, co to je? A oni s tebou reálně, normálně reagují na ten příspěvek, co jsi napsal anglicky a teď jako čekají, že ty si to budeš jako překládat, nebo prostě nevím, nebo jim napíšeš rusky, že prostě to je, že my prostě ruština je kurva to samé, co angličtina, tak se nauč rusky. My se s tebou bavíme, jak se nauč rusky. Jako, to jsem nikdy nezažil. Jakože Japonec ti to jako neudělá. Ty, prostě, jo. Jako, to je prostě úplně bizár. A druhá věc je, ale to je zase
smutný, že teďka, jak že, ty lidi tam moc prchají z té Ukrajiny, tak my samozřejmě třeba jako firma, že chceš ty lidi třeba zaměstnat, protože tady jich je málo a vlastně každý, jako kdo něco umí, je dobrý. No ale Rusy nemůžem, protože Rusové se sem vlastně nemůžou dostat teďka. A je to vlastně trošku takový divný, že ty Rusové, ty dobrý Rusové, co tam moc chtějí teďka utíct, samozřejmě asi je nějaká pravděpodobnost, že někdo tam bude nějaký jako agent, že, nebo něco, ale myslím si, že teda úplně to nebude většina. Tak my, kdybychom chtěli najmout dobrýho ruského programátora, který tam nechce žít, protože jako vlastně teďka prozřel nebo něco. Můžeš ho najmout na dálku, ale bude žít v Biškeku. No, a nebo přesně, no, jakože občas některý prostě zdrhli někam do těch zemí, od kam můžou a sem se nedostanou, ale my s nima jako můžeme spolupracovat. Ale to mě asi přijde docela smutný, jo, že to nejde, ne, a to že jako, tyhle ty lidi jsme hodili přes tady palubu. Tady by byl jako v ideálním světě, který neexistuje, kde by jako stát a dokonce i státy byly schopni nějaký kreativní politiky, tak uděláš prostě totální brain drain jako Ruska. Jo? Prostě nabídneš těm lidem možnosti a vytáhneš ty nejlepší mozky z té země a dáš jim šanci pracovat někde jinde. Jo? Ale to vyžaduje bohužel jako flexibilní přístup. Mnohem jednodušší říct, ne, už nebudou žádný víza, nikoho sem jako nebudeme. Jo? Tak, což je asi lepší než nic, no, ale chtěl by to takovej ten... Ale to je těžký, to potom někdo by musel být a rozhodovat a ten stát musí mít vždycky na všechno přesný. Jo, to nemůžeš nechat na libovůli nějakého úředníka. To je v pasti v tomhle s tom. Jo. To je těžko udělat. Z dlouhodobého hlediska je i takový problém, jestli to je jako dobře. Jo. Jestli tu zemi jako zničit sankcema a tímhle brain drainem. No, soubávám, že nic jiného není možný. No, ale veškerý pokusy tuhle zemi nějakým způsobem civilizovat dopadly vždycky, jak by řekl Viktor Černomyrdin, že jo, mysleli jsme to dobře, ale dopadlo to jako vždycky. Jo. Vždycky to dopadlo vlastně stejně. Jako, to je pravda. Já jsem četl taky nějaký článek, že někdo tak psal jako historii Ruska, že jo, zkusil to tenhle takhle fail. A vždycky jako reakce je opět jako autoritativní, brutální režim. Protože to jinak jako vlastně nejde. Nefunguje a rozloží se to tam. Ten systém tam funguje. Vlastně je zarážející, jak je úplně jedno, jestli je to cár, Stalin nebo Putin, že to vlastně vždycky funguje stejně. Jo. Je tam ten člověk na vrcholu, který si hraje. I to, jak si ten Putin celá hraje s těma lidma. To jsi viděl těsně před útokem to zasedání Bezpečnostní rady státu tam. Jo. No to bylo, když si Stalin pozval politbyro. Jo. On je tam zkouší, vyloženě si s nima hraje, vysmívá se jako, jim. No, tam už jen chybilo, aby to bylo jako v rámci noční pitky, jo, ale to což jako nebylo. Bylo toto, a i to, jak se zesměšnil toho šéfa tajní služby, že jo, který ho prostě úplně... Jo. Takový to, jak všichni se snaží uhodnout, co by asi pan prezident chtěl, jo? Že on jim to neřekne, on tam jenom sedí a teď jako jestli pak uhodnout to, co bych opravdu chtěl, jo? Protože já je můžu poslat jako do sklepení ve Fortovu, jako teďka jednoho, nebo je můžu povýšit a tak dále. Ne, je to hnusný, nechutný systém. Člověk si fakt jako, ale zase říká, že jako zvíře zahnaný do kouta, že jo? Který má atomovky, teda to je ten zásadní problém, že jo? Tak jako, jestli jako všichni se pokoušeli s ním jednat do poslední chvíle, tady Macron mu telefonuje hodinama, každý druhý den mu telefonuje, jo, a rakouský kancléř ani jde a on prostě je odhodlaný a on je fakt, takhle, my jsme si všichni mysleli, předpokládám skoro všichni, že je to jako grázl, ale racionální, pragmatický prostě KGBák, jo. Ona to asi není pravda. On asi opravdu v těch historických mýtech vězí až po uši. A já jsem si to uvědomil v jedné situaci, kdy jsem si na YouTube pouštěl zasedání Organizace pro kolektivní bezpečnost, což je takový to jejich NATO, kde je on, Kazachstán, Kyrgyzstán, Arménie, Bělorusko, nevím co ještě. A tam seděli všichni tyhle ty jako chlapíci ze Střední Asie, Armén a Lukašenko. A měli mít prostě jednání nějakých o praktických věcech. Putin je tam dávil historickým esejem, který jim tam četl, který trval asi 3/4 hodiny, o zločinní roli Polska v meziválečném období. Prostě něco, co je úplně mimo cokoliv, co je tam zajímalo. Nazarbájev vypadal, že omdlí každou chvíli, jo, prezident Kazachstánu, už 80 let, že jo. Tam Armen ten jenom čekal, kdy bude moct řešit jako svoje problémy s Azerbajdžánem a potom. Všichni tam mají nějaký problémy. A on tam úplně bohorovně jim vykládá do nejmenších detailů jako o tom, jak hrozně se Polsko chovalo v roce 1926. A generál Pilsudský, že byl svině a fašista. Prostě, jo, to už je vidět, že ten člověk není úplně normální. Jo. Jako prezident
téhle země, takovýhle situaci, nebo v jakýkoliv situaci důležitého jednání, kde prostě se řeší minuty, že jo, a tak dále, jo. A on tam řeší tohle. To je vidět, co je pro něj podstatný, co je pro něj důležitý. A samozřejmě vězdí až pouši ve všech těch ruských mýtech, že nám všichni ublížili, že nás tu zatlačujou, mají nám být všichni přece vděční, že jo, typicky my Češi, že jo, to oni regulárně naposlali ministerstvo zahraničních věcí Ruska nějaký plagát z roku 45, že děkujeme do armádě osvoboditelce, ještě to napsali slovensky a říkají, vy jste zapomněli, jste zradili odkaz svých předků, máte nám být vděční. Jo. Oni fakt, tím, jak ta země nikdy v dějinách v podstatě se nemohla poklubit něčím jiným než alkoholismem, tyranií a zlovůlí, tak to vítězství v důsledné válce je pro ně takový absolutní středobod vesmíru. A tak jako zas mají vesmírný program, no ale, a tak jakože... Ale reálně... Veškerý celý průmysl vybudovali Američani ve 30. letech, jo. Za pšenici, kterou ukradli ukrajinským rolníkům. To je pravda, o tom jsme se včera bavili v hospodě, jo. Že jo. Vlastně tam přijeli. Když vlastně jdeš, tak to byly všechno na klíč, všechno to. Ale i ten průmysl za carského Ruska, Doněck, Luhansk, to jsou všechno místa, které vytvořili britský průmyslníci. O tom jsem se včera bavil s tím kamarádem, že tam přijeli a začali tam stavět prototypy fabrik. Jakože na konzervy potřebujete plech. Plech se dělá v tomhle. To vám tady postavíme. Potom ten plech odvezete sem a takhle, že jim tam vyrobili jako vlastně průmyslový jako areály, kde vlastně to měli jakože, a tohle si skopírujte, jako si naklonujte a budete mít ty další fabriky. Jako. No to je. Jo, ale chci, že ta jako země, navíc všichni cítí, že technologicky zaostává, každý to ví, že vyjmenujte mi jednu ruskou značku, jako, že by si někdo kupoval ruskou elektroniku nebo ruský auta, jo, tak ruský auta možná nějaký nadšenec si koupí jako u vás, ale jo, nic, čím i ty Rusové sami jsou posedlí západním konzumem, že jo, jezdí nakupovat do Milána, nejezdí se nakupovat z Milána do Moskvy, že jo. Takže ta vítězství v té důsledné válce je pro ně jako absolutní alfa omega všeho. Navíc se nepřítel byl jako čirý zlo, že jo, Hitler, no tak to je jasný. No ale oni z toho samozřejmě vyvozují opravdu tom, že kde je pochovaný padlý ruský voják, tak tam nám to jako patří, tam nám mají být vděční. A vůbec jako nechápou, že takový nějaký trpasličí podivný země jako mezi náma a Německem, který jsou schopný jako nějak trošku respektovat, takže chtějí třeba jako jít nějakou vlastní cestou a nedej bože dokonce i jinou než my. Tohle je takový podivný prokletí, no, jakože jako je, no. Já teda teďka čtu knížku 1938 od Drnky, znáš to? Jako, kdyby jsme se bránili, co by kdyby, no. Podle mě to úplně excelentní. Jako opravdu já jsem moc nečekal, vlastně jsem, mám to dlouho koupený, nechtělo se mi do toho, a teď jsem začal číst a přece jako čtu to, nemám moc času a fakt už jsem to přečetl, je to docela bychle, už jsem to přečetl asi za týden a je to fakt jako, tam strašně moc paralel. On to řeší, že první díl té knížky je jenom politika, vlastně ten Beneš a co by teda měl dělat, aby to nedopadlo, jak to dopadlo. A druhá je teda to vojenství. A sice lidi, co znám, co to fakt řeší, že já mám nějakého teďka, na Facebooku jsem potkal člověka, který simulujou jako v armě, ve hře, simulujou jako tankový bitvy české armády s německou v roce 38, že si nastavili ty tanky německý parametry, všechno, ať pošlou 300 německých tanků na 100 českých tanků a zkoušejí, který by vyhráli. A do toho teda simulujou jako i počasí. Tak a ten Drnek tam má i jako třeba, že počasí, jaký bylo v říjnu, že by nás nemohla Luftwaffe bombardovat, protože prostě byly nízko mraky celý měsíc a tak. No a jako má to, že teda vyhrajeme, jo, ale ty paralely geopolitický, co třeba jako ty okolní státy začaly dělat, jak se lidi, jakože jak ty politici o to dávali nejdřív ruce pryč a pak když teda vlastně jsme neprohráli za první dva dny, tak jako už se k tomu nějak museli postavit a teď ty lidi začali vlastně strašně fandit těm napadeným, i když si všichni nejdřív říkali, že, což jsme se tady bavili, že ty říkal, že ta Ukrajina vlastně se bála, kdyby mobilizovala, že zavdá důvod tomu. To přesně se bál Beneš, že jo. Já vím, že někdo mi předhazoval nedávno cenzuru, že za první republiky se taky cenzurovali nacisti. A říkám, ne, za první republiky se cenzuroval Voskovec s Werichem, aby nedráždili Němce. Normálně jim cenzurovali hry divadelní, aby to nenasralo Němce a nebyl to důvod jako nás víc jako persekovat nebo více nás útočit a dávat to jako příklad, že tady diskriminujeme Němce. Takže a ta knížka je fakt, tam je strašně moc paralel v tom a i to spojenství s tím Ruskem, protože jako v té knížce, a to nám Rusáci někdy slibovali. Je to fakt jako naprostej bizár, ale je tam vidět i ty animozity mezi těch národů. Spousta těch věcí, které jste teďka jako na kous, tam jsou v té knížce vysvětlené a řekl bych, že 90% plus lidí
vůbec jako netuší, co se ve 20. letech dělalo. Jako kdo ví, že ve 20. letech vedlo Polsko, byla polsko-ruská válka a Poláci vyprášili Stalina. Kdo ví, že před rokem 1900 bylo Polsko vlastně Rusko, že, jo? Že to bylo to ta, kdo někdy slyšel o trojím dělení Polska, že jo? A takových věcech, jo? To ale jako s tím Putinem vlastně máš naprostou pravdu, že tyhle ty, že to je prostě bizarní, no, že žijou jako v minulosti. A je to fakt jako zvláštní. A já jsem chtěl říct vlastně film, který to krásně ilustruje, a nevím, jak se teďka jmenuje, vygoogli to, někdo na Volze, jak nějaký manažer švédský z Volva, tuším, odjel do Lady, někde na, prostě jim řídit fabriku. A má českou manželku, takže to je český dokument, že tam přes tu českou manželku nějak. Je to absolutní velebizá. Bitva na Volze? Ne, Plavci na Volze? Švéd ve Volze, nebo Švéd v Žiguliku, nebo co takového se to jmenuje. Švéd v Žiguliku možná. A že on byl v té fabrice Žiguli, že jo, která patří teda pod Ladu nebo pod co, a teď tam vyráběli nový národní ruský auto, jakože nějaký jako ten lidový, jako Fabii ruskou, jako by, teď tam jako, to je přesně ono, že on třeba obchází každý ráno fabriku, vždycky najde ožralý lidi, jak se u těch mašin za miliony, že on říká, co teď děláte? Pijem. Nic. A teď jako zjebe je, odejde a teď za 5 minut vrátí zpátky a oni tam zase chlastají, že jo, prostě. Nebo přijde do nějakého sklepa, nefunguje nám něco a on jako, tak se tam jdem podívat. Ne. A teď všichni pojďte, jdem se tam podívat. Ty přijde do sklepa, tam jsou nějaké prostě elektrocentrály a je tam prostě 0,5 metru vody. Ale už jako zjevně dlouho, jo, jako že tam jsou prkna přes to natáhný. A teď on, co to kurva je? A ty všichni tak jako malí děti začnou tak jako... A je to úplně bizarní jako věc. Jo. Je to Švéd v Žiguliku. Švéd v Žiguliku. Jako vřele doporučuji lidem, který nevěří tomu, co říkáš, že to v tom Rusku tak je. Tak tohle je opravdu jako dokument. A samozřejmě Boris to tam jako asi 3 roky se snaží dát do pucu. To auto vyrobějí. Já teda pozor spoiler, protože si to o minutu dál, jo, když tak. Ale to auto jako opravdu uvedou do výroby. Za teda jako zdaleka ne za těch podmínek, co on si po něm myslel. A pak ho vyhodí. Protože prostě ho nechtějí, aby jim tam nabourával ty jejich pořádky. Normálně on to tam teda jako nějak dokope do té situace, že teda se to trochu zlepší a oni ho pak vyhodí. A to je, myslím, že státní podnik, takže ho vyhodí jako ta vláda. Jo, že prostě no, tak lidi si na něj stěžou, tak ho vyhodíme. Jo, a docela dobře to ilustruje, viděl jsem to teda asi před 2 rokama, takže omlouvám se za případný jako drobný nepřesnosti v tom popisu těch scén, ale jako principiálně to naprosto potvrzuje, co jsi tady jako říkal. Очень глубоко посмотреть, в чем вопрос. В помещениях винкамер воду откачаем. Вот этот тоннель, который восточная сторона, значит, там отсутствует уклон. Вода никуда не уйдет. Там необходима заливка пола. Пола, да? Да. И как долго там авария есть? Нет. Вот по восточной стороне, вот здесь в тоннеле, до тех пор, пока не будет капитально отремонтирован пол, вода будет. Будет там где-то... Около 8:30 рано, при náhodném вникнутии до шести дилен, где люди будто спали, небо грали шахи, nebo byli čaji. Při druhé návštěvě, která byla za hodinu, udělali jeden jediný fígl, zamkli se vevnitř. Dneska v tomhle sklepě už nikdo nepracuje. Ale nicméně, jak to vidíš? Jo, jakože, myslíš, že ta válka bude trvat jako týden, měsíc, rok? Jak to skončí? Ale tak mlha války, bavili jsme se o tom, těžko říct, ale myslím si, že to bude dlouhá válka. Myslím si, že Putin prostě... Tam ten rakouský kancléř Nehammer, konečně jsem si zapamatoval, jak se jmenuje, protože samozřejmě si pamatuju furt ještě Kurce, tak byl v tom té Moskvě, nebo v nějakém tom bunkru na Urale, kde Putin,
a zase tam byl odhadovat za ceny za plyn, aby mohl platit v eurech a ne v rublech. Ale jedna poznámka jeho byla asi trefná. Říkal, že Putin je mentálně prostě smířený s tím, že tady to bude dlouhá válka. Že prostě to je válka se vším, co k tomu patří. Jo, že to není tak, že by, aha, tak specoperace nám nevyšla, rychlý útok na Kyjev, tak teď zkusíme najít nějakou cestu, jak z toho ven. Jo. On si prostě myslí, že tohle je stejně, jako museli naši předci vybojovat druhou světovou válku, tak my musíme vybojovat válku na Ukrajině. Takže to znamená, že za jakýchkoliv obětí, materiálních i lidských, no ale ty Ukrajinci jsou teda odhodlaní bojovat taky až, jako až do posledního a taky za jakýchkoliv obětí a budou mít ten, doufejme pořád, ten materiálovod a penězovod ze západu, který tam jako půjde. A tím pádem to může znamenat, že to bude jako klidně měsíce, ne-li déle trvající jako obrovská materiálová bitva, která tam bude trvat. A jediná šance byla, kdyby se podařilo jedné či druhé straně jako uštědřit nějakou jako zásadní zdrcující porážku. Ale to si nejsem úplně jistý, že by se mohlo podařit, i když teda ty Ukrajinci fakt překvapují dneska to potopení toho raketového křižníku Moskva. Možná ho nepotopili, možná jenom poškodili, ale rozhodně ho poškodili, když i ruská agentura RIA Novosti státní uznala, že tam došlo k neočekávanému výbuchu munice a křižník je velmi poškozen. Jo. Takže to je jasný, že ten je minimálně jako neschopen, to vlajková loď, ty černomořské flotily, ten je minimálně neschopen služby podle mě na několik dalších let, to, ty opravy, to trvá. Že jo. Takže ty Ukrajinci můžou překvapit. Jo. Velmi bych řekl. A na druhou stranu mají tu doktrínu, ty Rusáci, a v té doktríně je teda taktický zastrašovací ústupný manévr, nukleární. Včetně tam zase... No a to je samozřejmě jako další věc, který se všichni děsí, kterou si jako je těžko vůbec připustit. Jako ten člověk možná je ochoten jako udělat i tohle z toho, ale to už prostě potíž veškerý debaty o Rusku je, nebo o rusko-ukrajinské válce, je, že se všichni měníme v kolektivního psychoanalytika jednoho jediného člověka, a to je Vladimirovič Putin. Jo. U Ukrajinců se dá očekávat nějaká míra racionality už jenom proto, že jsou závislí na Západu, potřebují ho, takže jsou nějakým způsobem ředitelní. Jo. Navíc ty všichni lidi jsou jako příčetní. Jo. Když se podívej na tu vládu, jednak hrozně mladí lidi, jo. Tam se není nikomu nad 50. Jo. Tady Zelensky navštívil teďka své rodiče, viděli jsme třeba jeho rodiče. Jo. Putina vlastně člověk vůbec neví, jeho rodiče ty žijou v nějakém normálním bytě v Charkově. Jo. Putina vlastně člověk vůbec neví, jak vypadá jeho současná milenka, nebo neviděl několik let fotografie jeho současné milenky, dětí, neví o jeho rodičích, o jeho rodině. Jo. To jsou to takový ty tajný, jak ten Stalin, že oni žijou jako týden je v jedný dače, týden je tamhle, pracujou, jo, když za ním chce někdo, tak musí být v karanténě a ve stolu na 20 metrů a tak dále. Jo, ty Ukrajinci jsou mnohem takový normálnější, nám bližší i to politické vedení té země, jo, i to politické, to vojenské velení. Prostě působí jako příčetně, jako normální lidi. Takže tam jako se dá očekávat, že jako budou konat tak, no prostě příčetně. U toho Putina nikdo neví. A navíc to záleží primárně na tom jednom jediném člověku. Jo. Tedy navíc okolo sebe teďka ještě dělá čistky. Jo. Takže ty ostatní, kteří jsou možná taky gauneři, ale trošku aspoň pragmatický gauneři a nechtějí přijít o svoje ulitý miliardy na Západě a jak ty a tak podobně, tak všichni mají stažený zadky teďka a všichni prostě budou tomu Putinovi říkat jen, co si myslí, protože nikdo nechce skončit někde na Sibiři. Jo. Takže tam jako obávám se, že to není úplně vyloučený. Někdo obrácený, že naopak ty Patolízali teďka trestá, protože mu teda Patolíz lhali a malovali to na růžovo? Já myslím, že je trestá primárně, protože tam se asi zjistily nějaký ty rozkrádačky. Jakože to je to, že by trestá někoho, že mu neřekli pravé informace. To, jako ten systém je prostě nastavený tímhle způsobem. Svým způsobem je to jakoby pokopitelný, i když člověk měl možnost být s politikama třeba v České republice, tak i tam viděl, že po nějaký době se u nich rozvíjí jistá míra paranoje. A teď si představ, že seš 22 let absolutní vládce Ruska. Jo. Tak tam ta paranoje je jako tisícinásobně větší. Jo. Takovým lidem přinášet dobrý zprávy nejde. A navíc ten Putin tam je fakt, tenhle Ivan Hrozný, i Stalin, i Putin se chovají stejně přesně v tom, že jakoby neřeknou přesně, co si myslej. A čekají, s čím přijdou těch
poskokové, který musí odhadnout to, co si on, co si jeho vysokoblahorodí bude myslet. Jo. To jednání té bezpečnostní rady státu, kde přesně takhle zkoušel toho nešťastného šéfa FSB, který nejdřív říkal, že teda přičleníme Doněckou a Luhanskou lidovou republiku do Ruské federace, pak mu Putin řekl, no, ale to já vlastně nechci. A on, no tak ne, tak teda uděláme, aby uznáme jenom jako nezávislý stát. Jo. Vlastně bylo vidět, že on jim neřekl přesně, co chce, a teďka si je zkouší, jestli oni odhadnou jeho myšlenky. Jo. Je fakt jako hnusný, jako lidsky hnusný systém. Je. Stejně jako to tam bylo vždycky paradoxně nutno říct, že to bylo typy třeba za Stalina nebo Ivana Hrozného nebo za cara, ale že dokonce i po většinu sovětského období tam fungovalo nějaký kolektivní vedení, jo, kdy i ten Brežněv jako se s někým trošku radil a nemohl se chovat takhle jako hrozně. Jo. Putin vlastně to dostal zpátky do těch stalinských kolejí. Jo. No takže mi všechno záleží na něm. Ještě jsem si vzpomněl jednu věc, na kterou jsme zapomněli. Ty jsi byl na té tiskovce, kde byla naše vláda u Zelenského. Mě v té chvíli strašně překvapilo, že se tam dalo dojet vlakem a jako, že to vůbec někdo jako riskuje. Tak já jsem tam dojel vlakem už týden před Fialou. No ale vlastně, když tam byl on, tak mně přišlo, že to bylo horší, že ty Rusové jako tu smyčku okolo stahovali, nebo minimálně z těch médií tak trochu vypadalo. A najednou tam jako jezdí vlak. A teď se i říkalo, že nějaký evakuace, že tohle, že to je problém a dodávat tam zásoby. Říkám, no jaký je problém dodávat tam zásoby, když tam jezdí jako Fiala vlakem, že prostě. Takže to je jako v pohodě. No ten vlak tam furt jezdil, no, to je to nejefektivnější. Spojení, nikdo po něm nestřílel, jo, jako. No, chodem, ty zážitky z těch nádraží byly jako neuvěřitelný, to bylo jak z Doktora Živaga, jo. To bylo přesně jak z Občanské války, ty davy lidí, ale neuvěřitelný davy lidí, kde se člověk jako neměl vůbec možnost protlačit nikam, který čekají na jakýkoliv vlak, neřešil se kam jedou, jakýkoliv vlak z Kyjeva. A v tom Velvově pak prostě x set metrová fronta jako ženských a dětí v té šílené zimě, jako v noci, prostě teda čekala, až na ně dojde řada, aby se vůbec dostali do toho nádraží, jo. Lidi, kteří tam byli celá několik dní, prostě, a všechno ženský děti, jo, jako tatí většině, kteří tam na zemi prostě čekali, no, obrovská pomoc všech dobrovolníků a tak dále, což mimochodem taky podstatný, že ty Ukrajinci, jako obecně v bývalým Sovětským svazu, tak tam není žádná velká jako občanská společnost, iniciativa, samoorganizace, jo. Všichni čekají, co se jim řekne. Tady je neuvěřitelná iniciativa ze zdola. Ty lidi se organizují sami ve všech ohledech, od obrany po humanitární pomoc, pomoc uprchlíkům a tak dále. Perfektní jako organizace ze zdola lidí samotných. Jo. Jako super. No a tak ještě se zeptám vlastně, na tu tiskovku nebo na tu návštěvu tam těch českých politiků. Jak to vlastně to jako bezpečnostně a tak všelijak jak to vlastně bezpečnostně a tak jako celkově probíhalo? Ale bylo, jako... bylo to takový, že nám Ukrajinci dali vědět nějaký místo, kde máme bejt. Tam nás naložili do nějaký dodávky, jako tajná služba odvezla do prezidentského paláce, který je ve vládní čtvrtí, která je velmi jako opevněná, kam se jim tak někdo nedostane. A tam nám zabavili mobily a všechno, co může nějak vysílat, a přenosový batoh. A pak nás takovými jako stemnělejma chodbama, kde pytle s pískem, fakt to působilo ve válečném štábu, pytle s pískem, temný chodby, kde v rohu byla nějaká jako malá žárovka, jenom dovedli do místnosti, kde jsme pak prostě asi 2 hodiny čekali, než se objevil teda pak jednou tam Zelenský prošel, pak tam jednali, no a pak přišli, měli nějaký jako briefing a pak nějakou tiskovku, ty 3 premiéři, že jo. Kolik tam bylo těch novinářů? No, nás takový tucet nás bylo, no. Češi, Poláci a Ukrajinci. No, bylo to jako pro selected, jenom pro jednu skupinu, no. Jako vybraných novinářů. No a na tom dvoře toho prezidentského paláce, tak tam to bylo jak vojenské ležení, protože tam byly jako česká ochranka, slovinská ochranka, polská ochranka, ukrajinská ochranka, takže tam se to hemžilo jako s pecošema. No a pak jsme to teda všechno odžili si, no a někdy okolo půlnoci nás pak tajná služba už musela dovíct domů, protože tam byl zákaz vycházení vždycky, takže to nešlo tak jednoduše a tak si nás pak odvezli hoši z SBU, že jo, z tajné služby, až do místa. Ještě mě možná napadá jako jedna taková
poznámka, když jsem říkal, jak jako ten vlastně jako rozbíjel některý, ta válka rozbila některé stereotypy, hlavně řekněme u jako liberálně orientovaných spoluobčanů, že jako zbraně najednou nejsou úplně špatný, lidi, kteří mají zbraně, nejsou úplně špatný, zbrojení je vlastně jako dobrý, že to potřebujeme. Rozdělení pohlaví je celkem jasný, chlapi na frontu, ženský do bezpečí s dětma. Tak ještě tam byla jedna věc, že jako to, co ty Ukrajince motivuje a to, za co oni bojujou, tak nejsou žádný jako demokracie nebo podobně. Je to vlast a je to národ. Je to prostě naprostý nacionalismus a bojujou prostě, to jsou ošklivý bojujou za vlast a za národ, za nic jiného a bojujou jako velice dobře, velice odhodlaně. A nic jiného to není. Jo. Jako musíme si uvědomit, že to je jako v konečném důsledku, když dojde na lámání chleba, tak to je ta driving force, jako to je to, co ty lidi žene, to, co je vede k tomu, že prostě udělají tak vlastně pro člověka nepříjemnou věc, jako že jdou někam jako na frontu nechat se zabít. Jo. Vlastně dělají to opravdu kvůli... Jsem slyšel, že to je sociální konstrukt 19. století, který stvořili imperialisti, aby mohli ovládat třídy, jsem slyšel někde. No, sociální konstrukt, no, jako, za sociální konstrukt je takový oblíbený termín, za to se dá označit prakticky všechno, ale je to zjevně fungující. No to jako sociální jako, konstrukt to je, a... akorát je teda starý, jako listo samo. Ale no, vždycky jako... říkám, že experiment je královnou vědy a tady experimentálně se prokázalo, že prostě funguje tohle z toho. Ty lidi opravdu bojují za to. A mimochodem ten stát, až ta válka skončí, tak to nebude žádná liberální demokracie. To bude jako... No, jako možná i mírně autoritativní národní stát s poněkud obyřek omezenou nějakou politickou diskuzí, protože tam nějaké jako zásadní odchylky od nějakého toho jako národního směru budou jako dost obtížné. A sám Zelenský řekl, že oni budou jako Izrael, že to bude jako stát ve zbraní, jo? Že to bude stát, jako už děti se budou učit zacházet se zbraní. Jo? Že prostě s takovýma sousedama, jaký mají, to jinak nejde. Takže to nebude, já vždycky říkám obrazně, to po kyjevských náměstí budou jako pochodovat pěší přehlídky, armádní přehlídky tam jako spíš než nějaký, řekněme, jako pochody homosexuálů. Jo. To bude takovýhle stát, si myslím, že to spíš bude. Možná k velkému překvapení celé řady jako současných obdivovatelů Volodymyra Zelenského. A myslíš si, že se ty uprchlíci tam primárně vrátěj, nebo že říká se, že někdo, že tady 70% zůstane? Hele, vždycky nějak, když je taková uprchlická vlna, tak čím díl ta válka, zase je velmi jednoduchá aritmetika, čím díl ta válka trvá, tím více ty lidi zvyknou, teď oni sem přijdou s dětmi, děti začnou chodit do školy a tak dále. To znamená, jestli ta válka skončí za měsíc, podle mě se 90% těch lidí vrátí. Jo. Jestli skončí za rok, tak se jich vrátí třeba polovina. Jo. Jestli skončí za 5 let, no, tak se jich vrátí třeba, nevím, čtvrtina. Jo. A to tak trošku jako teďka střílím od boku, ale myslím si, že ukazují nějaký zhruba poměr, jakým to může být. Což mimochodem pro tu Ukrajinu a plus samozřejmě to znamená, že spíš sem potom ještě přijdou nějaký jako ty chlapy k těm ženským, kteří tady jsou. Jo. Pro tu Ukrajinu to bude samozřejmě problém, že ono už takhle trpěla tím, že tam ti lidi odcházeli, no a teď najednou ještě tohle z toho. Jo. A s tím, že dřív odcházeli ještě často i tak jako ty manuální pracovníci a podobně a teď fakt odešel průřez prostě nějakou společností, takže oni taky potřebují ty ajťáky, doktory, inženýry a tak dále, kteří odcházeli taky. Plus potřebují ty ženský, že jo, teď jako pro společnost, pro ten demografický strom není dobrý, že jako teď odešli všechny ženský, no všechny ne, ale 90% těch, co odešlo, tak byli ženský, no a chlapi tam zůstávají, že jo, tak to taky není úplně dobrý. Takže jako v našem zájmu, v zájmu všech je samozřejmě, aby ta válka skončila co nejdřív, aby se jich co nejvíc vrátilo, ale k tomu taky to znamená, že my nesmíme zapomenout potom jako s tou pomocí pro obnovu té země, která je opravdu jako zničená, ty Rusové to tam mydlej, jo, to jsou přesně útoky na průmysl, infrastrukturu a podobně, to bude potřeba jako fakt Marshallův plán, aby se tam ty lidi, aby se měli kam vrátit. Že jo. Když se bavíme o té pomoci, tak my jako pomáháme docela dost, že jo, jako tady. Vím, že ty jsi mi posílal nějaký odkaz taky, že někde máš nějaký lidi, co něco bylo. Já jsem to poslal někam jinam pak, teda sorry. Jak pomáhá, co? Jsou už i takový kauzy, že jo, kdy vlastně to zneužívají nějaký prostě kverulanti, že jo, nebo jako teď třeba mi jeden kamarád něco posílal, že jo, že tadyhle někdo mu něco psal a že tady sbírají na ně peníze a tak. A vlastně to je úplně random člověk, který mi napsal o nějakým jiným random člověku, který mu napsal nějaký secený příběh a poslal dvě fotky a teď jako pošli peníze, že jo. A teď si říkáš, ty jako, jakou mám záruku, že to, kam to posíláme? No, je to asi takhle, jako lidi, buď mám nějaký známý na Ukrajině, kterým věřím a vím, že
to, co říkají, dává nějaký smysl a tak dále. Dám to jim a oni to celé dají přímo nějaký konkrétní jednotce. Já si myslím, takhle, jednak se nutný smířit s tím, že v každém objemech takovýhle pomoci se vždycky něco prostě ztratí nebo takhle, jo, to prostě tak chodí, i tady na povodník jako se něco rozkradlo, jo, tak to chodí. Jo, ale když mám nějakého známého dobrýho Ukrajince, věřím mu, nebo já nevím, čekat tady nějaký jednotce, vím, že jsou důvěryhodný, když to pošlu jim, tak je jistota, že se to dostane nejrychlejiš na místo, jo. Když pošlu peníze tady na ukrajinskou ambasádu, dostane se to tam, myslím, taky, ale bude to trvat všechno díl, jo. Ty přímý, když pošlu peníze, já nevím, na Postbellum, který dělá neprůstřelné vesty, helmy a termovize a tak podobně, posílají to tam fakt dvakrát denně, tak dostane se to tam taky, sám jsem natáčel jejich neprůstřelné vesty, které byly v Kyjevě u těch lidí. Jo. Vyberu si prostě důvěryhodné organizace, jo. Někdo, kdo chce prostě posílat jenom ryze humanitární věci, tak to může dát, co já vím, charitě nebo Člověku v tísni, ty tam pošlou tohle z toho a taky to tam pošlou, jo. Já vím, že nás Člověk v tísni může zlobit nějakýma věcma, ale věci, nebál bych se, že by jako Šimon Pánek rozkrádal konzervy, které mají na Ukrajinu, jo. Nebo Česká katolická charita nebo podobně, jo. Takže nebo Adra, nebo jo. Prostě takovýhle zavedený věci, jo. Pokud si poslat něco, co fakt pomůže lidem v boji, tak neprůstřelné vesty, helmy, turnikety, jo, škrtidla moderní, termovize, kolimátory, to jsou fakt věci, které pomáhají. Já třeba teďka, až pojedu znova, tak už prostě mám seznam věcí, které bych potřeboval vzít, jo, a částečně na to nemáme prachy, protože jenom pár kamarádů dává dohromady, částečně třeba těžký se na turnikety, jo, prostě všechno je vyprodané tady u nás. Na co? Turnikety, škrtidla. Jo, škrtidla, prostě. Hrozně důležitá věc, že jo. 80% záchrany života v bojových situacích je v zastavení masivního krvácení, takže škrtidlo. Jo. Jo, takže například, kdyby nějací diváci tady chtěli nějak mě sledovat natolik důvěryhodným, že by mi svěřili třeba škrtidla nebo neprůstřelnou vestu nebo termovizi, tak jsem schopen jako to dopravit, že už tam samozřejmě po té době máme nějaké kontakty, dopravit přímo na místo, vyfotit a tak dále. Jo. Takže těch možností je spousta, řekl bych každému soudruhovi dle jeho gusta, protože někdo věří někomu víc, někomu méně, radši dá tenhle typ pomoci nebo jiný, ale každopádně, jak říkám, kromě standardní humanitární pomoci, kdy je lepší dát peníze, protože tam se ty věci, kapitalismus funguje, zaplať pán Bůh, tam se ty věci většinou pořád dají koupit, jo? Takže je lepší, aby měl biznis někdo v Žitomíru, ať se koupí pytel ryže v Žitomíru, než v Praze a veze se přes půlku Evropy. A nebo konkrétní věci, kdy opravdu říkám, to, co oni potřebují, jsou neprůstřelné vesty a pláty, především, že jo, keramický, kevlarové helmy, škrtidla, termovize, jak jako ve formě prostě monokuláru, anebo na pušku, ve formě jako puškohledu termovizního, což je samozřejmě docela drahá sranda. Ona i ta helma stojí 20. No, je to všechno, je to drahý, no, vlastně válka je drahá, no. A ještě samozřejmě, já nevím, sumky a lékárničky taky, které jdou, jo, favy lékárničky, které jdou upevnit na nosiče plátů, nebo na... Skoro nic z toho není, no. Já jsem... Klasika, no, to je jako náročný. Já jsem byl v Army Shopu, já nevím, 3 neděle zpátky, jsem si tam kupoval, nějak sumky jsem si kupoval a... Dvě holky tam byly z Ukrajiny přede mnou a přesně tam nemáte pláty, jo, jako nemáme. Měla vestu, kterou někde se pořídila, že bráchovi jde poslat. Tak já mám kamaráda, který někde začne tohat z Ameriky, něco se ještě neprodává, vymysleli nějaký levný vesty, tak jako, ale ještě to nemá taky. Takže, ale jako přesně, že udělá ultralevnou vestu s dobrýma plátama, který tam bude nějak pak jako lifrovat, ale... Trošku jsem dostal strach, jako jestli to stihnou, než ta válka skončí, ale asi... Spíš je problém, že lidi měli takový samozřejmě, že je to logicky, ta euforie, prostě šlo to náhodou, všichni posílali prachy a věci a tak dále, a samozřejmě to je trošku dolů, ale oni to potřebují pořád, jo, ten prostě ty... Ta spotřeba je strašná, jo. Je to obrovská válka, obrovský bitvy a je to nutné tam lifrovat furt, no. Američani údajně teďka tam posílají četně nějaký 20 tisíc jako neprůstřelných vest a podobné věci, no ale jo, tam je vždycky problém tý distribuce, jo. To vždycky trvá a ty státní dodávky, prostě stát jako ve všem známe to, jako není úplně nejefektivnější, takže tam to trošku trvá a spousta těch chlapů tam opravdu jako to nemá. No.
Na druhou stranu, teda, když jsem viděl spoustu záběrů, tak jsou vlastně docela dost dobře. Často vypadají dobře. Jakože no, vypadají docela jasný. Hustě, naopak teda... Jediný, kdo vypadali, jsou ty Čečenci, ale to jsou takový turbo airsoftáci, vypadají, no teda jakože TikToková armáda, no. To jsem ten pocit jako získal z toho docela. No dobře, takže tady někde teďka jede link, doufám, kde jsou nějaký blížší informace nebo v popisku videa. Ještě možná jedna otázka, která je taková trošičku, nevím, jestli kontroverzní, jako já jsem trošku paranoidní, protože dneska ty lidi opravdu za každým vidějí agenta nepřátelskýho, prostě když člověk má jakýkoliv pochybnosti o čemkoliv, tak to hnedka je, že je nepřítel, že jo. Ale z kontextu jsem to pochopil, že spíš máš, jo, takže možná jenom potvrdíš, co už si řekl, že ten národ je opravdu tak extrémně jednotný, že opravdu Ukrajinci. To je... No, jo, no. A jo, jako... Opravdu, že v nich se probudilo něco a jsou to lidi jako z východu, ze západu. Ukrajinsky mluvící, rusky mluvící. Chlapi ženský, starý, mladý. Potomci banderovců i sovětský plukovník, bývalý politru, který se mi chlubil, že sloužil v Olomouci. Jo. A proklínal tam Rusy, jo. A jaká je to svoloč a podobně, jak musí bránit Ukrajinu. Jo. Je tohle z toho opravdu celonárodní a nedovedu si představit, že by mi po 3 týdny všichni úspěšně lhali a hráli se mnou nějaký divadlo. Jo. To jako tak efektivní to není. Jo. S těma lidma se o samotě a tak dále, tak dále. Takže opravdu celonárodní mobilizace, alespoň z toho pohledu, co jsem viděl. Jo. Tak nebyl jsem na celé Ukrajině, může to být někde jinde, ale jak říkám, mluvil jsem i se spoustu lidí, kteří je ruskojazyční a tak dále. Takže jako nebyl jsem jenom někde ve Lvově, kde všichni, je to centrum ukrajinského nacionalismu, kde každý druhý dědeček byl v ukrajinské povstalecké armádě za války a tak dále. Jako mám, jo, ten Kyjev je prostě místo, kde žijou lidi ze všech částí Ukrajiny. Jo, možná by byl někde úplně na východě, ale hele, máme reportérku, která je v Charkově, mluví rusky perfektně, je tam od začátku války a má jako podobný dojem. Jo. Takže, a Charkov mimochodem, to je přesně to město, kde si Rusové mysleli, že budou vítat chlebem a solí a květinama. Že jo. To je převážně rusky mluvící město. Plus, za druhé světové války tam byly 3 velké bitvy o Charkov. Jo. Prostě je to Gorod Geroj, že je to hrad, město hrdina, jak titul prostě sovětský vyznamenání. Jo. Jako, jestli si někde mysleli, že to půjde tak tam, jo. No tam taky jako nic. A to, že se jim nepodařilo sestavit ani žádnou dělnicko-rolnickou vládu, jo, ani náznakem, že vlastně nemají žádný kolaboranty ani v těch okupovaných městech, jo, tak jako jasným důkazem, že ty lidi jsou opravdu poměrně jednotní v tomhle. No, velmi jednotní. A třeba vlastně v tom Doněcku ty tam je to trošku jiný, a tam taky z toho Donbasu ruský reálně nebo jasně, to je a taky tam jsou tak tam už 8 let jsou, je to pod kontrolou, je to fakt totálně jako policejní režim, kde všichni, kdo byli pro Ukrajinu, tak odešli, jo, tam 300 tisíc lidí od tam teď odešlo, žijou stejně jako odešlo 300 tisíc lidí z Krymu, jo, a žijou různě po Ukrajině, takže tam jako jsou lidi, jednak tam samozřejmě na tom východě byli lidi skutečně vnitřně proruským přesvědčením. Ale spousta těch lidí, kteří takový přesvědčení měli, tak ho teda ztratili teďka jako po 24. únoru. Ale ty, co jsou pod tou kontrolou těch separatistických republik, tak ty si nemůžou dovolit jako říct cokoliv. Jo? Tam opravdu jako člověk skončí ve sklepení hnedka. Tam je násilná mobilizace, tam si nikdo nedovolí nic. Jo? To je fakt totalitní režim. Jo? Takže tam jako se vlastně nemůžeme říct, protože nevíme, tam nikdo žádnou svobodnou volbu neměl. Na Ukrajině prostě svobodná volba byla, tak tam bylo x voleb, tam taky je tam po každý jiný prezident, že jo, což v Rusku třeba neznají. Že jo. Tak samozřejmě, že ta demokracie tam není dokonalá, samozřejmě tam je vliv oligarchů, no tak je to prostě bývalý sovětský svaz, no je to samé, co v Rusku. Že jo. Tak jako, ne v Rusku teďka, co bylo v Rusku předtím, než jeden velký car, jak si všechny oligarchy podřídil, tak nevím, co je lepší, skoro bych řekl, že je lepší nějaká trošku alespoň náznak soutěže, jo, to je jako feudalismus, je lepší mít aspoň jako nějakou formu politické soutěže mezi feudálama, než mít jako totální autokracii, kde císař je bůh a všechno musí být po něm.
Jo, takže v tomhle ta Ukrajina je nepoměrně svobodnější země a díky tomu tam jsou jako svobodní média, díky tomu tam je něco jako občanská společnost a tak dále, což je všechno, co v tom Rusku jako není. Jo. Teď to je v té Ukrajině potlačený tím, že jdou všichni táhnou za jeden pro vás a všichni jsou zaměřeni na boj a na vítězství. Jo. Takže tam jako nemůžeme hodnotit nějakou kvalitu politické soutěže, protože ta tam v tuhle chvíli není žádná. Jo. Tam je prostě jednotný zmobilizovaný národ, který stojí za prezidentem. Hmm. A ještě teda, co se asi stane v nejbližších dnech, bohužel, že ty Rusové teda schromažďujou, že... Já myslím, že ne v nejbližších dnech, že jim to bude trvat mnohem díl. Jo. Jo. Že ty jednotky, co stály od Kyjeva, tak ty jsou v tak politováníhodném stavu, že jako nejsou úplně schopny hned jako boje, navíc ono to, prostě ty přesuny jednotek, to není jako když sedneme do auta a odjedeme někam 200 kilometrů, jo, prostě to je obrovský vybavení, který s nima se tam musí dostat, aby oni byli bojeschopní, jo, takže to bude trvat hodně dlouho a oni musí prostě někde vyškrabat nějaký jako vojáky vody a oni mají prostě regulárně problém, že nemají lidi, jo, prostě takový to nas mnoho už tak úplně nefunguje, protože jednak to Rusko demograficky je strašně na tom špatně a přesně v té věkové části prostě chlapů 18 až já nevím 30, jich moc není, navíc nadproporční část z nich jsou různý etnické menšiny, často i muslimové a tak dále, Dagestán, Tatarstán a tak podobně. A navíc nemůže vzít každý, prostě musí ten člověk být alespoň nějak elementárně vycvičený. Jo. Takže oni mají problém, že zkrátka nemají lidi, musí zároveň udržovat jednotky všude možně, co kdyby Japonci zautočili na Kurily, co kdyby Poláci zautočili na Kaliningrad, co kdyby Finové zautočili na Petrohrad a tak dále, plus pro potřeby vnitřní bezpečnosti, takže oni nemůžou tam vrhnout. Ukrajinci můžou vrhnout celou armádu proti Rusku, že? No ale jako... To Rusové si nemůžou dovolit. No můžou, ale jako nedělají to, se zdá, že jo? Jakože... Ukrajinci se spíš, jako z toho, co my vidíme, se Ukrajinci primárně bránějí a žádný velký přesuny, něčeho se tam nedělou. Oni tak snaží se šetřit živou sílu, no, přece jenom tak jako mohli by tam nahnat jako na bodák, ale to úplně k ničemu není, tak snaží se používat, což je podle mě rozumný, jenom ty dobře vycvičené jednotky a ne tam posílat nějaký kanonen futr, který by stejně jako toho moc nezmohl a jenom by to přineslo obrovské ztráty. No. Mně tam přijde takový, že trošku jako vůbec jako v moderní válce problém těch různých dronů, leteckých, raketových a podobných útoků, že jakmile někam vyrazíš s nějakou velkou skupinou čehokoliv, tak něco začne lítat. Že? A ještě na té Ukrajině je to stížený tím, že to je velká placka, takže seš jako vidět z velké dálky, zatímco tady se můžou ty lidi jako skrýt v lesích. Myslím, že ty Ukrajinci mě překvapili, že to zjevně nebylo tak ta ruská převaha v tomhle, protože jsem viděl kolikrát jako kolony i blízko fronty bez nějakých větších Ukrajinců? Obav Ukrajinců. No. Tam jako, jo, já bych se myslel, jako že Rusové budou mít prostě absolutní vzdušnou převahu a vůbec nebude, budou jezdit v noci někde ale s polňačkou, aby nebyli vidět, tak ne, normálně jako jezdili bez nějak, zjevně jako to, bez obav. Jako opravdu, no, to jsem si myslel, že nebyly to nějaký teda dlouhý disky poslali, co, dva nákladňáky, dva tahače s tankama, jo, takovýhle jako jeden transport, bylo to rozdělený. Nepochybuji o tom, že spoustu věcí se posílou normálních nákladňácích, jako ne vojenských, aby to nebylo úplně vidět, ale pocit nějaký všudy přítomný vzdušný nadvlády, ať už jako no tak letadla, jak jasně, ale kvůli dvou nákladňákům pravděpodobně neodstartuje prostě Suchoj, nevím jaký, kolik to mají, 25, 30, 34, 30, no, je víc. Ale když někde máš jako 40 tanků vyštosovaných, že teda se chystáš udělat protiútok v Mariupolu, tak to už jim za to stát zřejmě bude. A přijde mi, že tyhle takovýhle jako akce větší se nedějou. Že? A dokonce jsem teďka četl, že ty chlapíci z Mariupolu si dost stěžujou, že vlastně tam zůstali na pospas. Už to bylo i někde na iDnesu článek tak nebo něco. Stěžujou, no. Tak už teď už si zase stěžujou, dostali sprďana, že si nemají stěžovat, ale... no tak stěžujou, tak ono jim asi nejde moc pomoct. No. To je bohužel, jako se tam, jsou tam obětovaný, aby vázely ruský síly. Dělají to, tak nejbližší ukrajinské linie jsou asi 100 kilometrů. Tam se bohužel jako nedá očekávat nic jiného, než že se budou bránit tak dlouho, jak jen to jde. No. Což se jim mimo překvapení už jsem kolikrát prorokoval, že během několika dnů padne Mariupol, pořád se brání, pořád se jim to daří. No. Azov a námořní pěchota. Kolik jich je vlastně v tom Azovu?
já myslím, že tam jich je nějaká tisíc něco, jo, že to není. Možná další, že těch Azováků není zdaleka tolik, tady vždycky mají všichni dojem, jak kdyby půlka ukrajinských ozbrojených sil byl půlk Azov, jo, tak ono. A myslím, že bylo pár tisíc, ne? No, jako, u nich to je víc, samozřejmě, víte to, ale v Mariupolu je no, něco přes tisíc bylo, jak už taky jich bude samozřejmě méně. No. No to mě právě děsí a teď ve skutečnosti, jestliže ta Buča, že se takový dost jako velká tragédie a hodně se o tom mluví a všichni z toho jsou jako strašně to. Já si myslím, že ale až se dostanou, jestli se dostanou do tady těch lokací, tak jako to bude jako řádově jako horší, že prostě to bude úplně jiný level tak asi. Zelenský už mluvil o 20 tisících mrtvých civilistech v Mariupolu, to nejsme schopni vůbec ověřit. Opět bych tipnul, že spíš nadsazuje, no ale i kdyby nadsadil jako dvakrát, tak je to pořád jako špatný. No. Jestli to tam jako srovnali takhle se zemí, tak no, si myslím, že to, a není tam co jíst, pít, nic, že prostě tak jako si myslím, že tam to je opravdu už jako trošku Stalingrad, no, to kde to. No to vypadá trošku podle té mapy, jo, protože jak byli ve Stalingradu natlačení k volze a bránili se v traktorovém závodu, tak tady jsou natlačení k Azovskému moři a brání se v Azovstálu, že jo, v těch železárnách. Takže ono to opravdu jako tak působí, no. Jsou nějaký novější záběry z toho Mariupolu, třeba z letecký nebo dronový nebo tak? Myslím, že ne, myslím, že to všechno je pár dnů starý. Což je zase zvláštní, protože že jo, ty záběry, co jsem viděl naposled, tak tam sice ta devastace byla značná, ale bylo vidět, že to chytli nějaký velký paneláky, které jako ohraničovaly nějaký území a pak jako vlastně to bylo docela ještě tam něco stálo. Jako, že tam byly baráky a byly jako celý a bylo jich hodně. A tak právě mě zajímá, jestli potom, co do nich dalších 14 dní teďka jako něco sypou, tak jak to, jestli už to teda je opravdu Stalingrad nebo ne. No. Ale to je třeba zajímavé zjištění, že i ty si sám říkal, že to je vlastně i tohle třeba nevíme, protože nikdo nechce, aby jsme to viděli z mnoha různých důvodů, že nejenom jako nějakých negativních. No dobře, to asi vlastně už opravdu jsme to rozebrali, vyčerpali. Tak jakože už nevím nic, takže já už taky nic nevím. Mnohokrát ti děkuju. Rádo se stalo. Znova teda zopakuji, jestli chcete pomoct dobré věci, tak někde dole naleznete odkazy, kam co poslat. Doufejme, že to. Nebo takhle, ideální by bylo, že v době zveřejnění tohle videa už by to nebylo aktuální. A teda aktuální, protože všichni jsou, jako všechno je v pořádku, ne? Protože už jako není kam posílat nebo něco podobného. Ale ty se tam chystáš teda kdy znova? Ještě? No uvidíme, myslím, že tak za 14 dnů zhruba. No. Tak, a zase do Kyjeva? No to ne, to Kyjev už. Už někam to, jako už dál, někam kde dál, je to aktuálnější, no. Jo. Někam dál. Takže zase adrenalin větší trochu. Asi tak, no. Tak jim tam taky snad něco přivezu, no. Tak každopádně jo. Hodně štěstí. Díky moc za, řekl bych, minimálně pro mě mnoho nových informací. Taky vám děkujeme za věrnost a za to, že se na nás díváte a hezký zbytek dne, večera, rána, čehokoliv právě zažíváte. Naschle.